Krásný dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání na YouTube a dnes si budeme povídat na téma novoluní v okultním znamení ryb. Přátelé, teď vás vyzvu, určitě posílejte dotazy, aby jsme měli potom k závěru vysílání na co odpovídat a budu ráda tedy, když společně se mnou v tuhle chvíli přivítáte Jitku Bártovou, naší skvělou hvězdu, astroložku z Českých Budějovic. Krásný večer, Jitko, ahoj. Ahoj, Ávuško, krásný večer a krásný večer všem sledujícím příznaků transformace. Já vás vítám v dnešním večerním vysílání, kdy si budeme povídat o novoluní v rybách. A již jsem se teda na vás velice těšila, tak mám radost tady, že jsme opět ve spojení, za což i děkuju Ávušce. A mám pro vás i připraveno spoustu zajímavých informací, protože zaznamenáváme obrovské změny planetárního pohybu, jelikož i v tom dnešním dnu nám vstoupila jedna z nejdůležitějších planet, přesně právě o tom novu. Jedna z nejdůležitějších planet, ta planeta se jmenuje Uran a Uran vždy mění směr, takže nám tato planeta vstoupila do zemského znamení býka a bude tam následně setrvávat po dobu 7 let, jelikož Uran je v jednom znamení 7 let, takže jeho oběžná dráha celým zvěrokruhem je vlastně 84 let, takže on se nám teď posunul do druhého znamení zvěrokruhu a dokonce, když jsem se i dívala do planetárního postavení, čili do horoskopu, tak v okamžiku toho přestupu, což bylo, já jsem se to teda i poznamenala, ve 4 hodiny a 41 minut ráno středoevropského času, tak vlastně ten Uran se i postavil do druhého astrologického domu, který náleží právě znamení býka a zobrazuje, prosím pěkně, naše hodnoty. Takže bík je zemské znamení, je to znamení hodnot, je to znamení peněz, teda financí, stability či ukotvení do hmoty, ale zároveň i toto znamení zvěrokruhu, tato energie, i zobrazuje naše hodnoty, naše vlastní hodnoty, jakou máme hodnotu my sami k sobě, třeba s i tím, jak dokážeme naložit třeba i s tím sebevědomím nebo s nějakou vlastní seberealizací i v oblasti všeho, co nám přináší nějaké uspokojení, požitky a rovněž ty hodnoty. A Uran bude zde setrvávat, opět jsem si to poznamenala, do 25. dubna, bude to mít s určitýma teda přestávkama zase, ale do 25. dubna roku 2026 se bude nacházet v zemském znamení býka. Takže já bych řekla, že je to velice taková důležitá planetární událost, jelikož jednak Uran je součástí evoluce, to znamená velkých změn, já budu říkat i je součástí tím pádem transformace. A Uran je planeta, my mu říkáme, že je to takový revolucionář, čili že je to planeta velkých zvratů, proměn prostě celkově těch změn. A Uran hlavně je změnou směru. Ono je i velice zajímavé, když se podíváte, jestli znáte své vlastní horoskopy, což je takové docela fajn, nebo když si to najdete třeba někde na stránkách, jestli nemáte svůj vlastní horoskop vytištění, tak si to můžete najít i na těch stránkách velice oblíbených, jako je Najdi se. A podívat se, v kterém domě toho vašeho životního horoskopu se právě nachází býk.
vždycky bereme v úvahu hrot domu, vždy berte v úvahu hrot domu, takže v kterém domě se nachází bík a kterým domem teda on vám bude procházet. Jako například u mě se hrot domu, astrologického domu, osmého domu, nachází v zemském znamení býka, takže vlastně mě teď Uran začíná procházet osmým astrologickým domem, což je úsek života, proměny, transformace a pochopitelně i určitých darů a určitých taky hodnot. Jo? Takže když se podíváte, tak můžete potom zaznamenávat, co vám ten Uran přinese. Pochopitelně začíná i období velice důležité pro býky, začíná i velice důležité období pro štíry, pak i začíná i velice důležité období pro zrozence, hele, pro všechny lidi, pro všechny zrozence, ale takové velice důležité období začíná například i pro ty z vás, kteří máte vlastně ascendent v bíku, nebo descendent v bíku, či IC, nebo MC. Jak si tady hodně často vyprávíme, že to tvoří takový kříž v tom horoskopu. Je to vlastně hlavní osa toho horoskopu. Takže jestli máte ascendent v bíku, tak vám to přinese změnu třeba osobnosti, vašich pocitů prostě a vašich vhledů. Jestli máte descendent v bíku, což je životní úsek mezilidských vztahů nebo pracovních vztahů, to jsou takové ty záměry, ty společníci pracovní, třeba když člověk je OSVČ nebo podniká, tak s kým pracuje, to jsou ty spolupracovníci, zobrazuje to partnera, zobrazuje to manžel, manželka, jo, takže celkově vztahy, nebo i nějaká soudní řízení a tím pádem Uran vám tam také může přinášet nějaké přenastavení těch hodnot. A pak, když máte býka na IC, což je hlubina nebe, je to vlastně životní úsek čtvrtého astrologického domu, protože IC je domov a zobrazuje bydlení, domov, původ rodiny, rodinu, jakou vy si vytváříte rodinu, nějaké jistoty, zázemí, ale hlavně je to spojené s vlastí, kde jste se narodili a právě s tím domovem, takže i tam vám může přinášet určité změny. A dále, jestli máte MC, to je střed nebe, to je vlastně v horoskopu nahoře napsáno MC ve znamení býka, takže MC zase je obrazem, neboli zobrazuje desátý astrologický dům a je to úsek života společnosti, veřejného života a hlavně je to spojené s vaší prezentací v oblasti práce, kariéry. Takže teď se omlouvám, já jsem se trošku rozmáchla, schodila jsem si mikrofonek, ale už je to v pořádku, takže věřím, že mě slyšíte opět dobře. To vůbec nevadí, no. A přijde mi to vtipný, protože je to takový vtipně ohnivý, ne? Prostě... Jo, prostě je tady prostě Uran v bíku a už to jede. To už jede. Stává. Já vždycky si říkám, že kdyby se stalo cokoliv ve vysílání, tak hlavně je se tomu smát, jo? Takže jo. Super, takže ano. Klidně a... můžeš nadechnout, vydechnout a pokračovat. Jo, ale i na tom MC, hlavně na tom MC, pakliže ho máte v oblasti ta kariéra, práce, společnost, veřejný život, jak se angažujete, jo, jestli jste úspěšní, tak v zásadě tam hlavně může ten Uran a bude přinášet opravdu změnu směru. Ale to já spíše povídám pak těm jednotlivým horoskopům, ale tady je důležité se i podívat do svého vlastního horoskopu, kde máte znamení býka, kde se bude nacházet Uran, jestli ho budete mít ve druhém domě financí nebo ve třetím domě příbuzenstva, komunikace, studium, vzdělání prostě. Jo, takže podívat se, kde je.
A tam už si můžete načíst prostě nějaké změny, jo? Nebo se aspoň připravit, že by mohly sedít změny, nebo když budete plánovat změny, tak si můžete i říci, jo, začíná super období i na ty změny. Ale v zásadě tady i podotknu, že v okamžiku vstupu Urana do Píka, což se dělo ve druhém astrologickém domě, to jsou ty hodnoty finance, takže ten Uran určitě globálně celkově bude nám přinášet obrovské změny, teda co se týká majetku, financí, peněz, prostě ekonomiky, ale také přenastavení našich vlastních hodnot, třeba i v těch penězích, co je vůbec pro nás důležité, jestli se chceme obětovat, jestli jsme závislí na té materii, na těch financích, a nebo jestli jsme našli už tu svou vlastní hodnotu, více si sami sebe vážíme, nebo tam máme tu sebelásku, jo, a dokážeme už se od tady těch věcí odpoutávat, aby tam nebyla ta závislost, protože ať tak jako tak, tak ona ta hojnost zase bude stejně přicházet třeba i z jiné strany, jo. Takže je to takové i to poučení nelpět na tom, co je. Vlastně on Uran v zemském znamení Píka je ve zničení, takzvaně v pádu. Takže on tam nepatří, jo, to je dáno astrologicky, ale i přesto on tam má i takové krásné chvíle, jelikož Bíkům tomuto znamení vládne planeta Venuše a Venuše je planeta tvořivosti, je to planeta i těch lásek, umění prostě. A v tomto ohledu ona je taková láskyplná, takže i v tomto ohledu tam nám se bude otevírat i ta intuice, jo? Takže on tam má i blahodárný vliv na ten náš hled, intuici, i takzvaně i na to mimosmyslové vnímání. Takže aby jsme byli i v tady tom směru pozitivní. Ale bez pochyby to všichni očekáváme, že změna směru a tím pádem změna i směru v ekonomice, jo, či ve zdražování. Dokonce včera jsem se dozvěděla, a dneska to i řešili mý klienti v poradně. Já jsem si nechala tento týden volný, protože ty energie jsou opravdu husté, jsou velice náročné, tak já jsem si řekla, už jsem tak předvídala a tento týden jsem si nechávala volno, nebo jsem si dělala nějaké restíky, výklady spíš na dálku. Ale dneska jsem byla v poradně a pracovala. Představte si, že mi tam chodili klienti a ty klienti víceméně právě řešili, že aspoň tady v Českých Budějovicích dochází k podstatnému zdražování nájmu, odbyťáku, jo? Takže městských bytů. Někde se to bude týkat až i o 70%. Jo? A to jsou právě i ty změny, jo? To právě takové to přinášení toho zdražování. A já jsem se usmívala, protože jsem si řekla, no hle, no vida, Uran vstoupil do Býka dneska, ale už včera se řešilo, ještě to teda nenastalo, ale v brzké době oni říkají, že to nastane a najednou se začínají zvyšovat ceny třeba i za ty nájmy, za bydlení. Jo, takže i tohoto všeho se to může týkat, ale je to v zásadě součást i té ekonomiky. Takže se tady tom připravit. Poté, to já říkám také, že Uran v Bíku, Bík je zemské znamení, takže když řekneme zemské znamení, tak také právě souvisí s tou zemí. Jo, to je jakoby hmota s hmotou, s naším ukotvením, uzemňováním, ukotvením prostě v té hmotě, anebo ukotvením hlavně sami v sobě, s tím to souvisí také, ale souvisí teda i s tou zemí, jo, já budu říkat i s tou přírodou, on i souvisí právě i s tou rodinou. A v tomto případě, to už jsme zaznamenávali i v loňském roce,
ale i v tomto případě to právě i přináší i takové ty přírodní živly, vichry, polomy prostě, nebo otřesy půdy, zemětřesení, jo, nebo třeba, já nevím, třeba nějakou, může to být i ta láva, jo, někde i může být povodeň, někde prostě bude sucho, ale celkově jsou to i spojení prostě i očistá té matky země, té planety země. Jo, takže takovéhle přenastování hodnot tam přichází. A tak buďme připraveni, není čeho se bát nikdy, protože je fajn i přijímat to, že se to děje z určitého důvodu a že ono to stejně dobře dopadne. Jo? Ale děje se to prostě z určitého důvodu, že to má v tady tom směru, že to má obrovský smysl a že je to i důležité pro nás, pro ty zrozence, pro ty bytosti, co jsme přišli na tady tu planetu Zemi, jelikož právě nám to přináší tu obrovskou transformaci, prostě celkově i obrovské změny. Já opět i zmíním dlouhodobé působení Pluta, planeta Pluto, ve znamení Kozoroha. Jo? Takže i tímhletím jsou tady zaznamenávány obrovské změny právě i té společnosti, přenastavení, že nakonec to lidstvo stejně začíná chápat, že v tom směru, ve kterém bylo doposud, že došlo k završenosti ukončení a že už to nepokračuje dál a že každý člověk hlavně má začít sám od sebe. Jo? Takže procházíme obdobím obrovských změn i s podporou toho dnešního vstupu planety Uran i do toho býka. Pak je velice zajímavé, my máme teda novoluní v rybách, já jsem rovnou začala tím Uranem, ale my máme novoluní v rybách a co je velice teda zajímavé zároveň, je i to, že pochopitelně i spousta stěžejních planet se nachází v rybách. Takže, když jsem se opět podívala na novoluní, které nám vrcholilo, v 17 hodin a 7 minut ve znamení ryb, zase středoevropského času, tak slunce v konjunkci, takže jak si vyprávíme konjunkce této obětí, jo, jako ty planety jsou v těsné blízkosti vedle sebe, slunce je hvězda, měsíc je hvězda v tom okamžiku, takže slunce v konjunkci s Lunou a ještě v konjunkci s Neptunem. Slunce na 15. stupni, měsíc na 15. stupni a Neptun na 16. stupni ve znamení ryb a v 7. astrologickém domě. A zase ten 7. dům, také nám tam ty planety stojí, protože já se vždy dívám, v kterém úseku života se to odehrává. A 7. dům, to je právě to planetární postavení, jak jsem to už i psala, manžel, manželka, prostě partnerství, jo, kompletně to je vlastně životní úsek, důležitý úsek, kompletně budeme říkat vztahy, ať jsou to mezilidské, nebo to můžou být i různá, soudní, vyrovnání, ale můžeme si to nazvat, že je to kompletně ty vztahy, takže tady nám stojí planety a určitě to má velký význam, nehledě na to, že v zásadě ještě se i v těch rybách nachází i Merkur. Merkur je důležitá planeta, je to planeta naší mluvy, komunikace, je to zároveň planeta i orientace, jakou člověk má orientaci a to je i v pohlaví, pozor, jo? Takže i tímhletím, jestli se narodí muž v těle ženy anebo žena v těle muže, já to nazývám i orientace. A poté Merkur teda je planeta i mluveného slova a našeho myšlení. To je vlastně ten projev. My mu říkáme, že vlastně on i zprostředkovává i různé
informace a vlastně i součástí podepisování smluv či dohod, to vždy koukáme na postavení toho Merkura. A Merkur vlastně se dostal do té pozice stacionární a to opět znamená, že on zaujal teď postoj retrográdní. Retrográdní znamená návrat do minulosti, jakoby to jsou resty. Takže on otevírá ty vrata do minulosti, ty dveře do minulosti, prostě minulost, minulé záležitosti, ryby v zásadě, jako astrologicky vzato, ryby, když spočteme si všechny znamení zvěrokruhu, tak ryby jsou posledním znamením zvěrokruhu, 12., což je i 12. dům. A 12. dům je osamocenost a jsou to životní zkoušky. Jo? To je jakoby prenatální vývoj, někdy dává to ústraní, osamocenost a vyrovnání i takových těch karmických dluhů. Jo? Tímhletím. A teď ten Merkur je retrográdní a pracuje tam vlastně i v oblasti těch vztahů. No a co nám to tím přinese? I Merkur má určité okultní schopnosti. Jo? Takže jednak podpora Neptuna a Merkura přináší sny. Ale to jsou i sny, které se nám vrací z té minulosti. Opět jsem měla i v poradně klienty, kteří se mnou dělili hezky o tom, že teď mají velice zajímavé výživné sny a že i v těch snech prostě oni prožívají svoji minulost, že se jim zdá o minulých životech, o minulosti, nebo sami si tam léčí a řeší něco, z čeho měli strach. Jo? Jsou to i určité takové ty strachy. Takže ty sny jsou tam teď také velice husté. No já mám taky husté sny, jen si nemyslete, že kolikrát v noci prostě se probudím, otevřu oči a je to očista silná. Je třeba to prodýchávat, opravdu nechávat procházet. Já teď každý ráno zhluboka dýchám i každý večer před usnutí hodně prodýchávám ty energie silné. A vlastně on ten Merkur tam najednou dává ten aspekt v té retrograditě zjevnění toho slova. Jo? Když my řekneme, že je to planeta komunikace, tak v těch rybách probíhá léčení a on léčí naši mluvu, naše slova. Takže jestli jste se setkali s tím, že máte najednou v puse knedlík, nebo se vám nedaří něco vyslovit, nebo jestli jste se setkali s tím, že vás něco šíleně vytočí, že jste prostě naštvaní a teď chcete něco velice rychle říct a chcete to říct jadrně, nebo někoho, jak se řekne, poslat do zadnice, do zádele, jo, a něco prostě rozčílit se, tak najednou vy zjistíte, že vám to veme tolik energie, jo, že to ani nedokončíte, jo? Najednou se zadrhnete a máte pocit, že to ani nejde, že sýpáte. A je to o tom, že se i přenastavuje prostě ten projev. Přenastavuje se a léčí se mluva, slova a my najednou zjišťujeme, že je potřeba nacházet určitou něžnost, že bychom měli být něžnější, jo? Že bychom měli si vychutnávat i tu řeč s tou láskou. Nejenom si uvědomujeme, jako proč kritizovat, proč posuzovat a kritizovat to okolí, proč říkat, tady ten vypadá takhle, ten má takovouhle barvu vlasů, tady ten pudruje, to znamená pudrování, že tam má nějaký milostný vztah či tajný vztah s někým, jo. A najednou zjišťujeme, že už nás to tam nepouští, protože my máme přestat kritizovat, máme práci sami se sebou, takže vlastně tady se mění všechno. Vlastně v tom životě i co jsme kritizovali, tak už nás to tam nepouští a dochází tam k proléčení v té lásce. Najednou zjišťujeme, že nám dělají daleko lépe ty lásky plné vibrace, jo, nebo když si jenom tak odpočineme hezky, nebo když někomu řekneme ahoj, nebo dobrý den, jak se ti daří a usmějeme se,
tak najednou cítíme, že nám se dělá krásně a že i ten člověk se na nás podívá třeba s překvapením, jo, ale je, také se může usmát. Jo? Takže je to vlastně léčení i v tom směru, i té komunikace, to je takové to ponoření se sami do sebe. Takže ten Merkur tam vlastně otevírá tu minulost a vlastně tam léčí i to naše mluvené slovo, aby jsme našli i tu cestičku zase krásně sami k sobě. Takže tohle já zase považuji za docela úžasné. Jo, a když se zadrhnete, tak se zadrhnete, nebo cokoliv se stane, anebo může to být i tím třeba trhaný pohyb. Vidíte, já jsem se rozmáchla, teď Uran zaúčinkoval v Merkur a už tady mi lítá krásný mikrofon, jo, tak neštětit se, jo, neprožívat tohle, prostě řeknu, no tak to spadlo, no tak sorry, pardon, já to zvednu a jedeme zase dál. Jakoby se nenechat vykolejit z toho konceptu, vyhodit prostě, jo, ale jakoby se to umět i v tady tom směru přenastavit. Takže to jsou takové další důležité záležitosti. Zároveň i Luna, máme měsíc v rybách, jinak Luna v rybách ovlivňuje chůzi, takže chodidla, plosky nohou, chodidla, chůzi, prsty u nohou, tak si můžete cvičit s nožkama nebo si mačkat reflexní body na nožkách. Působí i na psychiku, na lymfatický systém, tak vhodné jsou lymfatické masáže. Ona, ta psychika, je teď hodně nahnutá, ale ono už je to taky delší čas, jelikož máme takový ty pocity pláče, pak se smějeme. Úžasný je se z toho vyplakat, jo? Slzy čistí, jo? Takže můžete mít pocit smutku, extrémní únavy, teď jsou opravdu extrémní únavy, ale i pocity smutku, pocity pláče. Také jsem měla dneska klientku a ona mi povídá, úplně nová klientka byla u mě poprvé a usadila se, podívala se na mě a řekne mi, já začnu plakat. Jo, a už jí tekly slzičky, tak já tam mám obrovskou krabici, papírový kapesníky, jo, tak super, ale pak to úplně přešlo a řekla najednou, že z ní ta tíha spadla, že prostě se potřebovala i vyplakat, jo. Tak nechává tomu volný průběh a není vůbec vhodné ty emoce v tady tom směru potlačovat, jo. Takže i tohle to všechno přichází s novoluním v rybách. A právě i ta Luna v rybách je hodně také emotivní, ale je i hodně intuitivní, jo. Neptun v rybách, intuice, mimosmyslové vnímání. Luna v rybách podporuje i tu naši intuici, jo? Intuici, prostě otevírají se vize, to jsou i ty sny, velice živé sny, zobrazující minulost. Takže ve snech prožíváme minulé životy, čistíme minulé životy, minulost. Jo? Takže všechno se přenastavuje v našich životech, začínáme to vnímat zcela jinak. A co mě teda velice baví a co je velice zajímavé, dokonce i Merkur je změnou jídelníčku. Jo? Takže správně Merkur v rybách zastupuje i diety. Jo? Takže třeba spousta lidí může řešit diety, hubnutí, a nebo hlídat si váhu, nebo to bude řešit, jestli zhubnou, prostě do toho jara nezhubnou. Ale i ten Merkur tam právě přenastavuje vlastně tu chuť toho jídla a přenastavuje tam prostě ty potraviny nebo kombinace potravin. Jo, ono to jakoby ukazuje třeba více, že vám můžu teďkom vyhovovat více i ty dietní jídla. A víte, co je také zajímavé? Já když to takhle i hezky zkombinuju, úžasně, tak třeba bík, jako znamení bíka, kde teďko máme i ten Uran a Uran, To jsou ty zvraty, náhlé změny. Uran vždy je náhlá změna směru. Tak bík jinak zastupuje hrtan, krční mandle, krční páteř, ale také je jazyk.
jo, jazyk a chuťové pohárky. Jo, takže i v tady tom ty chutě, oni už se nám nějakou dobu také mění, proto mění se chutě, vyměňujeme potraviny, stravu, jo, a tímhletím se to zase může ještě jakoby znásobit, nebo řeknu, že by to v tady tom směru, i ta změna chutě, nebo změna vůní, že opravdu bude v tady tom směru pokračovat, bereme v úvahu i třeba změna vůní, pachu, jo, bereme v úvahu, že bíku i vládne i ta planeta Venuše, jo, a to je to krásno, Venuše, to je ta smyslnost, jo, takže i v té třeba smyslnost v jídle, ale smyslnost i v těch vůních. A dalším ukazatelem je, že v okamžiku novu se ascendent, no to jsou opravdu důležité body, ascendent, descendent, IC, to je hlubina nebe, a MC, to je střed nebe, jo, to je ta nebeská klenba. Tak ascendent v okamžiku novoluní se nachází v zemském znamení Panny. A zemská panenka, které náleží šesté znamení zvěrokruhu a šestý astrologický dům, je vlastně úsekem života nebo obrazem, já ráda nazývám obrazem, prostě příběhem, budeme si říkat i příběhem našeho zdraví. Jo? Takže vlastně teď jsou i důležité aspekty, všechno, co se týká i toho našeho zdravíčka, jak sami k sobě přistupujeme, a je to léčení. A vlastně oni jsou to i s podporou prostě i těch planetárních energií v rybách, tak, že se i jakoby přenastavují ty léčivé cykly naše, že třeba najednou zjišťujeme, že to, co nám pomáhalo doposud, takže už nemá na nás takový účinek a vyměňujeme třeba byliny nebo alternativa, nebo vyměňujeme prostě medikanty, vyměňujeme kompletně lékaře, nacházíme si nové lékaře nebo lidi nebo terapeuty, ke kterým získáváme důvěru, kde najednou máme pocit, že tam, kam jsme chodili doposud, tam už ta cesta končí, že už nám to nepomáhá. Měníme prostě směr. Jo? Takže měníme směr i v pozici i toho léčení. A tímhle se to tam i podporuje i zároveň zemskou panou. Jak ryby, tak i zemská pana jsou pohyblivým znamením. A pohyblivé znamení ukazují, že nic není trvalé. Jo? Jo, vždycky, když je pohyblivé znamení, pohyblivé znamení je i znamení Střelce a je to i znamení blíženců. Takže zemská pana ryby, Střelec a blíženci. A to ukazuje právě ty změny směru a že nic není konečné, nic není, prosím, pěkně trvalé a že všechno může být jinak. Jo. Takže třeba je potěšující to, jestli třeba teď vnímáte, že je to velice náročné to období nebo že vás to opravdu drtí, protože budu říkat, že je to opravdu náročné, jo? Že, nebo že se vám zhroutil nějaký svět, prostě něco, že se vám v životě zhroutilo, tak si vždy řekněte, ano, proběhlo to, ale to neznamená, že to bude trvalé, že už mě to bude provázet tím životem na pořád. Jo? Prostě proběhlo, to je ten pohyb a zase přijde ta změna. Takže to je spíše takový i potěšující v tady tom směru aspekt. Nároční období přetrvává určitě až do té jarní rovnodennosti. Je to i tím, já to teda vidím až do toho dubna, dobře, ale do jarní rovnodennosti, jelikož až budeme mít 20. března, bude to v noci, takže ono je to popisováno, nebo vnímáme to jakoby 20. března v noci, tak to už přichází i ten 21. březen, tak vstoupí slunce do ohnivého znamení Berana
Beran je marsovské znamení, jelikož mu vládne planeta Mars, to je planeta právě té životní energie, síly. Znamení Berana, já se zase musím podívat, jo, kde to slunce bude, kam stoupí, takže znamení Berana se bude v tom okamžiku nacházet ve čtvrtém astrologickém domě, sluníčko ve čtvrtém domě, takže čtvrtý dům, to je ten důležitý úsek života, rodina, rodiče, naši rodinní příslušníci, s kterými žijeme, bydlíme. Takže to je úsek života právě toho domova. Jo? Takže tématem určitě bude domov, rodina nebo vyřešení si bydlení. Začne se hodně dít, jak dále s bydlením. To je vlastně to rodné hnízdo. A tématem budou bezesporu impulzivní nové začátky, což tam bude podporovat i ascendent ve Střelci a bude tam procházet i ten Jupiter. Takže to jsou takové jakoby impulzivní i nové začátky. Ale celkově na jaro se moc těšíme. Já už se tady i vybavila studio jarníma kytičkama, protože také se na jaro už moc těším. A měli bychom si dávat i do příbytku hlavně živé květy, protože živé květy, to je život, to je krásná energie. Vyhazovat už všechno jakoby to staré nebo sušené, ale spíše živé květy. Takže na jaro se určitě už všichni těšíme. Jo? Takže vlastně to jaro už nám přinese takové období, třeba pro mnoho z vás může být pozitivnější, nebo bude aktivnější, jo, může být opravdu veselější. Jo, takový to je ten nový směr, nový impuls, nový začátek, určitě nové cesty, nové pohyby. A právě i ten Jupiter v tom Střelci tam také hodně spouští i ty pohyby, ty směry, třeba bydlení, jo, stěhování, přesuny, bydlení. Takže tady ty věci se tam následně začnou dít. I když i já povídám, jak jsem říkala, držme si klobouky. Někdo drží si klobouček, někdo se bude držet pořádný širák na hlavě, obrovský klobouk, protože celý letošní rok je to opravdu jízda. A bude to skutečně planetární jízda, i když máme trojkový informační rok pod vládou Merkura, i když je to rok 19, což je zase karta Slunce, super, jo, ale je to jízda prostě, transformace, proměna a bude hodně, je a bude nadále hodně aktivní. Takže i do dalších let se připravíme, práce je stále dost. A já bych teda teď předala chviličku slovo Ávušce, protože se napiju a pak budu pokračovat dále, jelikož bych pak ještě tady i ráda pověděla i o planetě Chiron, protože už i Chiron nám vstoupil do Berana. Jo, takže jak je Chiron v Beranu, takže také určitě jsou to ty nové počiny, nové začátky. Ale předávám, jestli mohu, Ávuško. Určitě. Určitě super, já jsem připravená samozřejmě, já vám tady odpravuju nádherné obrázky, tady někdo na chatu psal, že se mu velice líbí, mně se taky moc líbí a dneska jsem se přistihla, když stahuju z takového serveru, kam se chodí pro obrázky zdarma, jmenuje se při pixabay.com a můžete ty obrázky potom použít, kde chcete, tak ke každému tomu novoluní, jako jak jsem naladěná, tak stahuju jako jiný takový, jinou kvalitu těch obrázků, jako jinou uměleckou hodnotu. A dneska jsem se přistihla, že je to opravdu hodně fantazy, jo. Co jsem stahovala během toho vysílání. Vždycky to stahuju, aby na mě působila ta energie. Takže dneska je to takový, a ty ryby jsou takový, jako vnitřní introspekce, je to uvnitřnění, je to prostě něco takového fantazijního, jako ty ryby, takže se to hezky tomu hodí. Chtěla jsem říct asi tisíc věcí.
které mě k tomu napadaly. A samozřejmě teďka už jsem všechno zapomněla. No nicméně, právě mně se velice líbí, jak Jitka nám vypráví tyhle ty astrologické věci a já přesně vím, že to úplně ta moje duše ví a jde s tím, a cítí to už předtím, než se to prostě děje. Takže já od, dejme tomu, od půlky ledna, od konce ledna, prostě už jsem cítila, že je potřeba přenastavit všechno. Jo. Ono je to totiž o tom, že člověk má nějaký bloky, má nějaký spasitelský syndromy třeba a dělá věci proto, aby si odčiňoval ty svoje karmické jako vnitřní dluhy. Jo. A když potom jde třeba na regresy nebo se zpracují nějaký bloky na nějakých terapiích, tak vlastně najednou si uvědomí, že už nemusí vydávat ty energie tolik a že spíš by měl si tu energii pro sebe a pro svůj hezký život si jako držet tu energii a nevydávat jí tolik jako vniveč, jo. Takže je to zajímavé, že ten bík, přesně jak popsala teďka vlastně Jitka, že teda ten, ta planeta Uran, když vstoupí do toho býka, tak tam to prostě je o tom, že my změníme nastavení prostě naší energie, jo. A kam teče ta energie, kam ji dáváme a naopak ji třeba přesměrujeme tam, kam by to mělo být více v souladu s naší duší. Takže já bych se úplně nebála nějak těch náhlej změn, naopak jít s tím. A já vždycky to takhle mám, že nějaký planety, já to ani nevím třeba, že někam putujou, ale už to prostě cítím a už cítím, že ty změny se dějou a potom tady máme vysílání prostě s Jitkou, která to právě vysvětlí a krásně to jde. My jsme měli teďko takové natáčení na Vyšehradě a je tam podzemí, vyšehradské podzemí. Mě to nesmírně zajímalo, fakt jsem chtěla vidět, jako co se tam děje, jak to tam vypadá a navíc vlastně to podzemí je to vykutaný jako v té skále a je tam potom taková velká místnost obrovská a tam jsou uložené sochy, originály soch z Karlova mostu. Což jsem absolutně netušila, že vlastně ty sochy, které jsou na Karlově mostě, to nejsou pravý. Ty sochy jsou vlastně levý takzvaně, jo, že už tam nejsou ty pravý sochy, ty jsou uložený v různých depozitářích. A tam v tom podzemí na tom Vyšehradě jsou právě tyhle ty sochy. A teď my jsme tady vytvořili takovou novou vlastně akci pro lidi, kteří se chtějí seznamovat jako partnerský vztahy, navazovat jako vědomá seznamka. To jsme vytvořili s Honzíkem Kročou a já tam zpívám vlastně léčivý zpěv a Honzík tam povídá jako ty, Honza tam povídá jako o těch pamětihodnostech a jedná se o procházku vlastně romantickou malou stranou. No a tady na tom Vyšehradě jsme si jako to trochu zkoušeli s těma lidma, že já jsem tedy zpívala ten vědomý zpěv nebo ten léčivý zpěv a chtěla jsem právě říct důležitou věc, že jsem zaspívala, rozvibrovala jsem to tam docela solidně teda. Musím říct, že to byl mazec, teda, že jako mě obcházely energetické toky. A v tu chvíli, jak jsme tam rejpli vlastně tím transformačním zpěvem, tak se obrovským způsobem zvedl rej přisedlíku. A my jsme si přinesli ve třech lidech domů 7 přisedlíků. A vlastně najednou jsme se všichni začali hádat a nevěděli jsme, proč máme negativní energie. Prostě úplně mezi náma to začalo tak divně. Jako... A pak jsme kluci vzali kyvadla a vyčekovali to. A říkali, jako přinesli jsme si 7 mrtvých duší, které tam prostě byly zabitý, protože to je vojenský prostor původně, jo? To sloužilo prostě pro vojáky a teď, když se tam někdo, byla tam nějaká bitva, tak tam umřelo spousta lidí a v těch zdech, těch kamenech se to drží. Jo? A jak tam do toho rejpnete? Já jsem spustila obrovský jako čistící paprsek, protože to dělám jako během toho zpívání a najednou ty přisedlíci začaly se tam kumulovat. Takže jako pozor na to, jo, fakt pozor, protože oni chtějí odejít, jo. Oni chtějí odejít, většina z nich chce odejít, oni nechtějí tady prostě strašit. A přilepej se na kohokoliv, kdo má ty schopnosti, aby je vlastně odvedl, jo. A teďka předtím spirituálním tsunami před tím zábleskem, který letos prostě proběhne, tak předtím vlastně oni se snaží odejít, jo. Už to cítí, už ta energie na ně hodně tlačí, aby prostě jako odešli z té planety a šli do toho očistce a mohli se znovu inkarnovat, jo. Takže prostě přisedlíci rej obrovský a zvyšuje se to hodně. Takže já jsem tak jako se musím trochu obouchat a trošku jako
profackovat jako metoda pokus omyl s tím mým transformačním zpěvem, protože je to extrémně silný a já musím trochu ošahat, jako kde to můžu a kde nemůžu to zpívat. Jo. Jako můžu, protože mám naštěstí kolem sebe rytíře, který jsou schopní ty přisedlíky jako odvádět a držet trochu to pole, ale je to velmi náročný, protože zpívat v podzemí, ač tam byla krásná akustika, bylo to tam silně temný a to už si dám pozor jako trochu. Takže jenom taková lehká příhoda, ale jinak samozřejmě, kdybyste někdo chtěl jít na tady tuhle tu procházku, 13.3. máme první, a protože už je tam narváno, tak jsme museli udělat další a to bude 2.4. A bude to vlastně o tom, že se budou seznamovat muži a ženy, kteří se chtějí seznámit, ale citlivě, že půjdou jakoby na procházku Prahou a citlivě omrknou, kdo by se jim třeba líbil a pak se půjde na vínečko nebo na něco jako do hospůdky potom po té akci a tam se můžou ty lidi jako dobře seznámit. Takže takový jako malý srazíky, kde se můžou seznamovat lidi, kteří by mohli lásky plně spolu pak tvořit nový páry. Tak super. Takže můžeme zpátky. Odpočinula jsi, našla jsi si nový teze. Super. Ano. Takže bezvadný. Tak jenom mi řekni, jestli i ve tvé poradně probíhá vzedmutí přisedlíků. No to obrovské vzedmutí přisedlíků, je to tam. Ale to mi taky teďkom vybavilo takový krásný nedávno, asi před týdnem jsem mluvila s jednou zdravotní sestřičkou, která dělala v nemocnici a vlastně musela to opustit a teďkom dělá úplně jinou práci. Protože říkala, že tam bylo tolik přísedlíků, čili těch zbloudilých duší, že vlastně i s ní chodili domů a ona mi řekla, že už to absolutně nedávala, protože ona je hodně empatická, citlivá, rybička je to. Tak ona řekla, oni si mě vyhledávali, úplně mě vždycky obklopili a ona řekla, já už jsem to nedávala, já už jsem to prostě nemohla vidět a prožívat, tak řekla, radši jsem opustila a úplně se vydala jiným směrem, jo, takže to bylo taky zajímavé. Těch přisedlíků, jo, je tam, je to tam a to, teď bych řekla, že jakoby daleko intenzivněji tam probíhá, já to nazývám jakoby sled přisedlíků a hodně takové intenzivní vlny jsou tam, prostě probíhá to tam někdy až moc, a opravdu někdy až moc, takže třeba se i očišťovat a hodně být v těch vysokých vibracích, jo, to je takový důležitý prostě si udržovat takovou tu míru té vibrace, protože když je člověk v těch vysokých vibracích, tak zase ono ho to tolik nezasáhne, nebo se to tolik nenalepí, jo, nebo když to tam takhle se nalepí, tak to očišťovat. No je to síla tady to všechno. Já jsem ještě tady chtěla i zmínit ještě toho Neptuna trošku, protože vlastně ten Neptun, který je také v těch rybičkách a on v těch rybičkách bude ještě setrvávat, tak on nám tam ukazuje vlastně ten jev, jak jsem říkala, planeta mimosmyslového vnímání, to je vlastně to překračování těch hranic a on nám tam jakoby ukazuje, jsem anebo nejsem, anebo kdo jsem, jo. Takže to je takový, jsem vůbec v realitě anebo nejsem, jo. Takže to je taky takové velice zajímavé. Zatímco teda Uran přináší radikální změnu, jo, tak ten Neptun snílek, jo, ten občas nás jakoby vybočí z té reality, dostane z té reality do určitých úletů, kdy my se zase potřebujeme uzemňovat. Jo, a to ještě taky jsem měla připraveno. V poslední době hodně klientů dneska, mých klientů skončilo v léčebně, já nebudu říkat blázinci, já mám tady tomu obrovský respekt, jo, opravdu obrovský respekt, jo, ale skutečně i mi zavolali teda, jo, dostali se nějak k tomu, že mi mohli zavolat a řekli mi prostě, že skončili tam, že už to bylo opravdu neúnosný. Jo. A to je právě tím, jak já říkám, je potřeba se stále
uzemňovat, ukotvovat, jo, být v tom svém středu, sami sebou, jo, dávat si na ty věci pozor. Ono se to děje i tím, že vám tam třeba i když máte nízké vibrace, něco řešíte, není vám dobře, takže snáš se tam dostane nějaký ten přisedlík, který má i karmicky něco třeba z minulosti, že byl třeba psychopat nebo léčil se někde psychiatrii, takovéhle věci a on to může na vás tady tím přenést a najednou vy v tom jedete taky. Jo. Takže já mám docela takové jakoby zajímavé zážitky z poradny s tím, že se setkávám, že opravdu to končí, ale vysloveně už na tvrdku to jede normálně do té léčebny, do nemocnice, psychiatrie. Jo, tak i když jsem to tak očekávala, že by to takhle mohlo dopadnout, ale vždycky člověka to překvapí, když se to potom v tady tom směru stane, tak to překvapí. Ale budu i k tomu trochu tak jakoby i dávat i toho Chirona teď, jelikož Chiron byl dlouhodobě v rybách a již nám přistoupil do znamení Berana. A Chiron je vedlejší planeta, která byla objevená, já mám velice ráda, v roce 1977. Astronomem Kovalem byla objednána, jo, takže je to taková docela, jak bych řekla, novější planeta, malinká planeta, někdo ji nazývá jako asteroid, někdo ho používá při výkladu, někdo se tím nezaobírá. Já teda Chirona hodně zviditelňuju, protože je velice důležitý, jelikož Chiron je vlastně takový ten kentaur, který zobrazuje na půl člověka a na půl zvíře, jo, jakoby na půl koně a na půl člověka a je to takový ten šamán léčitel. Takže on je hlavně spojený třeba i hodně s tím léčením, proléčováním, léčitelské schopnosti, anebo on i ukazuje i nějaké takové ty křivdy, ublížení či likvidaci v těch dávných minulých životech. Takže to je jedna věc, vstoupil do Berana a ještě tady doplním takovou informaci, protože my si často tady povídáme retrográdní planety, když nenou ty planety se zastaví a otočí a vlastně otevřou tu naši minulost, ty nedořešené, nedokončené věci, to je jako když vypadávají ty kostlivci ze skříně a najednou my si říkáme, no stojíme na místě, nemůžeme se pohnout a my to musíme zpracovat, když nespracujeme, tak stále jenom stojíme. Ale takže to je retrográdní, ale tady je fajn se i podívat na to, že celkově ty karmické uzly, což je jižní uzel a severní uzel, jižní uzel také nazýváme dračí ocas, zobrazuje právě ten minulý život, příběhy z minulých životů a vlastně v tom dračím ocasu je i ta karma z té minulosti, je tam určitý potenciál, který si přinášíme do tohoto života, třeba i k tomu vyřešení. A pak je druhý uzel, což je dračí hlava, neboli ten severní. A ten je vždycky v protilehlém znamení horoskopu a ten ukazuje cestu naší duše, této směřování. Jo? Když třeba se ptáte, a jako to směřování, jo? Kam by mě to mohlo směřovat? Jo? Takže to je vlastně ta cesta té duše, jo, jakoby ten nový směr. A celkově tyto karmické uzly, nejsou to planety, jsou to body, jdou horoskopu pospátku. Jo, planety jdou normálně ve směru, ale jediné tyto body, oni jdou pospátku. A je to přesně ono, když to jde pospátku zpět, tak to je vlastně to zobrazování minulosti a těch minulých životů. Jo, to je to otevírání těch příběhů, zpracovávání z té minulosti, to, co si všichni tady prožíváme. Jo, pak vždycky záleží, kde ty karmické uzly jsou, jak v horoskopu, ale kde jsou i jako dneska je máme celkově,
v tom horoskopu až do příštího roku do jara, jsou vlastně v těch kardinálních znameních taková důležitá, jsou v raku a v kozorohu, a to jsou vlastně hodnoty domova, rodina, společnost, práce. A to jsou ty změny, které se teď kompletně tímhletím také prostě dějí. Jo, ale to jsem tak chtěla říct, že nejenom retrográdní planety, jo, protože ty potom se vydávají přímým směrem, jako Jupiter je teď retrográdní do 28. března a pak opět nabere ten přímý směr a už zase všechno bude v souladu prostě třeba s Fitchet, jo, už to bude mít zase takový určitý spád, ale ty karmické uzly jdou vlastně horoskopem pospátku. Oni musí pospátku, protože to je ta minulost, to jsou ty minulé životy a nespracované životní lekce. Takže i takhle je fajn tady to uchopit. A teď, když se vrátím i k tomu Chironovi, takže Chiron nám přestoupil do prvého znamení zvěrokruhu, do znamení Berana, marsovské znamení Berana. Beran je kardinální, to je to hlavní znamení, a je to ohnivé znamení. A ten Chiron, také jsi si to poznamenala, zůstane v Beranu až do dubna roku 2027. Jo, takže on tam prochází cirka těch 8 let, prochází tím jedním znamením, což je taky docela nářez, je to opravdu i taková dlouhá doba. Beran je ego. Beran zobrazuje naše já, naše ego, naše pocity. Jo, to je vlastně, Beran zobrazuje takový to vnitřní nastavení, jo? To naše vnitřní, které my nazýváme já, čili to ego. A v tom okamžiku, jak tam vstoupil ten Chiron, léčitel, takže on tam proléčuje nejenom nás, takže zase nám přenastavuje naše hodnoty. Opět, jo, to je jakoby osobnost naše hodnoty. A naše postoje v oblasti k tomu okolí, těm partnerským stavům. Takže stále probíhá čištění a stále probíhá léčení i já a vztah. Jo? Takže i co jsme my, nebo léčení toho ega, toho našeho vnímání, ať je bolestné, ať jsou to křivdy, oběti z minulosti, jo? Ale zároveň uvědomování si, že to nemá pokračování, že tím člověk nic nezíská, takže je třeba začít od sebe. Ono to jinak nejde, než že my teď si uvědomujeme, že nejdříve potřebujeme proléčit sami sebe, zbavit se třeba té ukřivděnosti, proléčování vlastně této vědomí. Jo? Takže proléčujeme se, měníme ty potřeby, jo? Mění se ta komunikace, všechno. A naproti, proti Beranu, je váha. A to jsou opět ty vztahy, jo? Tak celkově, co se týká těch vztahů, takže tady dochází k těm obrovským změnám a má to pokračování, jo? Jak jsem říkala, Chiron tam se trvává až do roku 2027, takže to je takový ten běh na tu další tráť, jo? To není tím, že určitě, jo, evoluce, všechno prostě, určitě ano, jo, ale zase, jo, něco se ukončí, něco se změní a něco nového nám začne, takže pokračuje to dál, jo, takže pokračuje to všechno dál. Tak teď, jo, opravdu ten Chiron tam zaujímá ten Beran. Někteří z vás můžou mít i Chirona v Beranu, v tady tom případě, jo, takže lidi, co mají Chirona v Beranu, anebo lidi, kteří třeba mají ascendent, descendent,
IC nebo MC v Beranu, tak se to také bude v těch úrovních týkat velice silně. Jo, můžou to daleko více i prožívat, udělat si tam nějakou očistu. To je pouze vyléčení, jo, vyléčení třeba i toho srdíčka. Jo, tak to jsou i ty léčivé procesy, dlouhodobé procesy. Takže na to se můžeme připravit v tady tom určitě také. Hele, teď jsem trošičku ztratila nit, tak já zase předám chviličku slovo Arvušce, napiju se a ještě si připravím něco hezkýho. Super, perfektní. Je to teda, my tyhle ty přenosy ohledně toho novoluní zkracujeme trošku, že to není úplně 2 hodiny, takže jakmile budeš cítit, že vlastně si řekla všechno, co si chtěla, tak klidně řekni. A jinak tedy, přátelé, já jsem chtěla říct ještě spousta jiných věcí, a hlavně tedy ohledně toho toku té energie a kam ta energie tedy jde a kam ta vaše energie jde, protože ono je to totiž i o tom, že my například svoje životní prostředí, nebo chci říct jako byt, dům, kde žijeme, tak i tam je spousta věcí, které pohlcují naší energii. A teďka budou jaro, budou vlastně Velikonoce, který teda letos jsou úplně na palici jako na konci dubna, ale já to nebudu respektovat, protože pro mě jsou Velikonoce prostě na rovnodennost. Jo. Je mi úplně jedno, jestli je to sobota, neděle, pondělí. Prostě pro mě se slavějí Velikonoce, což je svátek oslavy jara na rovnodennost. Jo. A kdo je slaví na konci dubna, tak to už vůbec není vhodný termín a potom za týden už jsou vlastně čarodějnice a 1. maj. Prostě je to úplně na palici letos. Takže chci říct, že Velikonoce, což je svátek oslavy, tedy rovnodennosti neboli příchodu jara, by měly taky sloužit k tomu, aby jsme si vyvětrali právě ty zatuchlý šuplíky. A ty zatuchlý šuplíky, ve kterých jsou ty kostlivci, třeba v podobě oblečení, typicky oblečení, který nám není roky, a nebo to oblečení nenosíme, nevíme ani proč třeba, a nebo to oblečení sebou nese minulost, kterou je vhodné tedy dát pryč. Například přesně, jak říkala i Jitka, že jsou to věci třeba po bejvalých jako partnerech a tak dále. Takže provětrat šatník na Velikonoce je velmi vhodné. A samozřejmě, kdyby člověk chtěl jít do detailů, tak myslím si, že jarní úklid je možná důležitější než vánoční úklid, protože je třeba připravit se vlastně na ten rok, protože opravdu vlastně toho 21. března, nebo kolem, letos je to 20. března, je to důležitý, že to bude den předtím, tak vlastně toho 20. března v tomto období zkrátka začíná nový astrologický rok, nový astrologický okruh. Nový rok, který někdo vymyslel, že teda začíná 1. ledna, ale astrologicky začíná nový rok až vlastně v okamžiku, kdy vstoupí slunce, kdy vstoupí prostě se do znamení Berana. Že? Takže vlastně dobrý. A člověk by měl tedy s tím jarem nejen tedy čistit svoje prostředí, kde žije, a to třeba i tím, že teda se umejou ty okna, což si myslím, že na jaře je vhodný, protože když zasvítí to sluníčko do toho bordelu, tak to je jako docela hrozný a už se taky na to chystám, že budu mít okna. Ale zároveň čistit i v sobě, a to nejen psychicky, samozřejmě ty zatuchlý programy, ty zatuchlý, zaseknutý nenávisti, závisti, hněvy, smutky, bolesti, tohle jsme nevydejchali, tak tohle prostě jako nezvládnu, uzavřu to v sobě, toto čistit. A velmi k tomu pomáhá právě detoxikace organismu. Protože vy, když začnete detoxikovat i střeva, například jarníma bylinama, tak ono to z vás jde ven i ty vaše emoce právě. Že ty střeva vám velice pomůžou, abyste pročistili i ty emoce. Že detox vám prostě pročistí i tu psychiku. A jako já se chystám právě dobře, vhodně to naladím nějaký ten týden, kdy to bude dobrý, kdy se to bude hodit, kdy nebudu mít nějaký náročný věci. Tak v březnu na týden, kdy budu týden, to jsem zvědavá, jak dlouho to vydržím, jo? Doufám, že aspoň 3 dny. 3 dny vlastně na smutí, jenom na mixovaných nápojích s jarníma bylinama a třeba nějakým ovocem, kde dám šanci svýmu tělu, aby se detoxikovalo.
Takže to jsem velmi zvědavá, jak to zvládnu. A jinak tedy na duben, už 20. dubna, kolem 20. dubna už chystáme s Ondrou vlastně nový způsob naší cesty v rámci tedy, dalo by se říct, osobního rozvoje i pro vás, protože budeme méně vysílat, o trochu méně, nebude to narvaný celý týden, ale budeme se víc věnovat těm kurzům a hlavně přednáškám. Aby jsme přijeli do města Brna třeba a tam se s námi mohli naši fanoušci potkat na přednášce. A já mám prostě teďka před sebou nový projekt, který jsem vymyslela, nebo vymyslela. Spíš mi ho bytosti poslali, protože já teda bych ráda se chvástala, že jako vymýšlím skvělé věci, ale jako většinou to nejsou moje myšlenky, jako spíš mi to bytosti, který bdějí nad projektem Příznaky transformace pošlou a já si řeknu, hele, to je dobrý nápad, jako cítím to dobře, tak to já to budu realizovat dobře. Takže kdyby mi to bytosti poslali, já bych řekla, a mně by se to nelíbilo, řekla, to je nějaká blbost, ne. Jako to, do toho nejdu, to se mi zdá divný, tak to realizovat nebudu. Ale tady v tomhle případě je to super, protože jsem zjistila, že úplně všechno. Nic není podstatný, víc než sebeláska. A sebeláska, když je vlastně nastavená dobře, tak máte všechno. Tak všechno vám jde, všechno vám funguje a prostě v podstatě největší problém je, když ten člověk tu sebelásku nemá, byť na různých úrovních své osobnosti, tak se mu prostě hatějí různý ty části toho života, včetně právě toho, že jak teďka třeba ten Uran vstoupil do toho býka, tak prostě lidi se můžou začít bát, že budou mít problém s penězma, anebo se můžou radovat a říct si, hele, super, budou nové možnosti k tomu, aby jsme získali peníze pro náš šťastný život, protože co si budeme povídat, my ty peníze chceme, a dobrá motivace pro to chtít mít víc peněz je, aby jsme mohli regenerovat svoje fyzické tělo. Protože pokud tady někdo jde pořád na tom paradigmatu toho, musím strašně dřít a prostě pak si zasloužím ty peníze, tak takhle právě to tělo huntujeme. A pokud chceme žít nějak dobře a zdravě nějakou delší dobu, ještě tak je třeba mít peníze natolik, aby jsme mohli regenerovat to fyzické tělo. Jo, nepotřebujeme třeba Porsche, někdo ho potřebuje. Nepotřebujeme třeba kabelky Louis Vuitton, někdo potřebuje, v pohodě. Ale co opravdu potřebujeme, je koupit si třeba suplementy, které detoxikují moje tělo nebo mi dají dostatečnou výživu. A potřebujeme jet na dovolenou, aby jsme tam odpočívali a potřebujeme, aby naše tělo mohlo regenerovat. A čím dál tím víc to potřebujeme, protože jsme máme problémy psychické proto, že nemáme čas nechat tělo, aby se detoxikovalo a relaxovalo. Je to pro mě zásadní. Takže zase předávám za chviličku. Tady někdo píše, Avo, klidně omezte vysílání, ale paní Heclovou a pana Baudyše neomezujte, naopak jich přidejte. Já bych ještě chtěla říct k tomu tohle. Ono je to tak, že diváci nás finančně podporujou částečně, ale jako ta podpora není moc velká, popravdě, co si řekněme na rovinu, a tudíž my dlouhodobě nemůžeme, pokud chceme mít rádi sami sebe, vlastně to takhle dělat, protože potom my musíme prostě ty peníze vydělat jinde, takhle na rovinu. Jo, protože já jsem doufala před rokem, když jsme toto zakládali, že tady se bude třeba ten tok těch finančních darů trošku zvětšovat a on je v podstatě od začátku průměrně jako stejný ta podpora, ale těch vysílání děláme 4x tolik a ta podpora je furt stejná, ne-li menší. Takže já to nemůžu takhle dlouhodobě dělat, protože potom já třeba nemám za rok 2018 zaplacený sociální pojištění. Ne, že ho musím platit, protože já jsem měla tak nízký příjmy, že nemám povinnost ho platit, ale já prostě mě třeba ten rok 2018 kvůli příznakům transformace vlastně vypadne z důchodu, protože jsem věřila tomu, že se to zvedne a že bude ta podpora větší a já to jakoby ten rok vlastně nemám z čeho zaplatit sociální pojištění. Nemusím ho platit, nemusím, protože jsem to nastavila tak, že není tam ta povinnost, že ty příjmy byly malý, ale prostě takhle to nemůžu jako dlouhodobě dělat. A tudíž ten bík vlastně v tom Uranu teďka
zapracoval tak, že je potřeba tedy, protože ta podpora není taková, jakou bych potřebovala pro to, aby jsme to mohli takhle intenzivně dělat, tak prostě se musí ten počet těch vysílání zmenšit a my se musíme věnovat něčemu, co nás bude saturovat k tomu, aby jsme mohli žít jako lidi, kteří mají na to, aby třeba jeli na dovolenou a takhle. Takže všechno se mění a dlouhodobě se nedá dělat charita, dlouhodobě se nedá prostě dělat něco, co vám nedá vlastně dostatek financí, aby vás to dobře živilo, abyste mohli být v pohodě. Takže těch přenosů bude méně a spíš budeme se snažit my regenerovat nás. No. Ale to je přesně ten uran v bíku, podle mě. Co si o tom myslíš, Jitko? A Luško, naprosto souzním. Úplně to samý si myslím, co povídáš, protože zase budou ty přenosy určitě stále kvalitnější a kvalitnější. Já jsem i četla nabídku, co už si tam Aruško vkládala, prostě jo, s kým budou přenosy. A pochopitelně to, je to o té sebelásce, protože v tady tom případě, když se člověk obětuje a vlastně jede na doraz, jo, a nehledí sám na sebe a za každou cenu by vysílal, tak prostě onemocní a co by bylo jinýho. A přesně, jsme tady na té planetě, žijeme taky v hmotném světě a potřebujeme platit, jo. Je třeba vydělávat peníze, zaplatit si prostě jídlo a složenky, jo, a ono to nejde jenom dělat tu charitu, no, takže určitě, jo, nejde to. Je to opět o té sebeláce, aby se ten člověk měl rád. To je ta hodnota, jo, to je to, jak jsem hezky tady povídala, že ten uran v tom bíku tam právě přináší ty hodnoty, i ty sebehodnoty, jak sami sebe si vážíme, prostě jak se máme rádi, jak si sami sebe dokážeme ocenit, jo, nebo jak se dokážeme v tom životě upřednostnit, jo, takže aby jsme i hodně mysleli sami na sebe, nejenom se rozdávali pro druhý, ale i máme si chránit prostě i sami sebe, aby jsme měli dostatek té energie. Takže já v tady tom naprosto úplně souhlasím. Já souzním, Ávuško, jo, já opravdu tady to sdílím. Třeba někdo si může říci, jako se může třeba podivit, jo, že ty informace jsou potřeba a proč by ty vysílání neměla být denně, ale dlouhodobě i vlastně jak příznaky transformace, jak to děláš, Aluško, to se prostě dlouhodobě nedá, jo. Já když to kolikrát vidím, anebo někdy jsou i dva pořady, ještě tam Ondra má vysílání, takže to dlouhodobě vůbec nejde a to potom vede k tomu sebezničení. A ten uran, změna směru, opět budu říkat, přináší, je to změna směru i k vlastní sebehodnotě, jak se máme rádi. A to je to nejdůležitější, jo, ne za každou cenu se v tady tom obětovat. A je to i tím, to bylo to, co jsem také ještě se koukala i do hvězdiček, jo, tady bereme i v úvahu, že i Pluta, což je takovej ten bájný bůh podsvětí, planeta transformace, změny, protože Pluto odkrývá ty slupky, jo, on vlastně jako když máte banán nebo pomeranč, oroupete, takže Pluto jde do jakoby nadřeň, do toho jádra, tak sundává všechny i ty slupky, Pluto vlastně sundává i veškeré masky, aby vypustil na povrch to zdravé jádro, ale chtěla jsem i, jo, to je taková ta bajná planeta, bůh podsvětí, ale Hades, ale chtěla jsem říci, že on je stále v zemském znamení kozoroha, takže vlastně on je na té hlavní kose, jo, protože to je to kardinální znamení, to je ta hlavní osa kozoroha. A protože zase kozorohu vládne planeta času Saturn, on tam náleží do toho kozoroha, teď se tam i Saturn až do prosince roku 2020 zdržuje v transitu, takže ono to ukazuje právě, že všechno je o té trpělivosti, jo, nepřepínat síly, pomalu prostě je to opravdu ta trpělivost, jo, jakoby dělat všechno poctivě už,
ale i v té trpělivosti, že jsou určité věci, které se prostě nedají uspěchat, anebo, jak se řekne, jet přes to jádro, jo? Půjdu hlavou proti zdi, jo? To prostě v žádném případě, jo? Takže umět si tam vymazit i ten odpočinek. Takže s tímhletím souhlasím, jo? Já tam zase vyzdvihnu jako dle té astrologie, protože ta astrologie úžasně baví, hlavně intuitivní astrologie je překrásná, úžasná, takže opravdu tam si i prostě i najít, vždy mít na paměti, že důležitý jsme my. To je zase čistě jenom ta sebeláska. Jo? A zase tady můžu i vyzdvihnout i toho Chirona. To je to léčení těch našich duší, uvědomování si těch hodnot a to je opravdu i ta sebeláska. Jo? A dochází i k takovému tomu zmírnění. Jo? Já se taky s tím setkávám, že najednou prostě ty lidi, ono může být i tím, že vlastně to lidstvo, ono se tam čistí sluch i ta řeč, a najednou může se stát, že oni můžou ztrácet tu řeč, jo? Pak, že furt budou jenom řvát, hádat se, nadávat, plivat, posuzovat. Jo? Takže to jsou vlastně, jakoby to je to zastavení. Jo? Že najednou, když ten člověk nerespektuje sám sebe a bude se přepínat nebo bude vzteklý, prostě agresivní, tak všechno toho člověka to zastaví. Jo? Dokonce jsem mluvila také s jednou paní, také když ještě řeknu, já ji mám ohromně ráda, ona se zabývá i hodně tou alternativní medicínkou a tady těma věcma. A ona dokonce povídala, že jeden pán dostal rakovinu mozku. Jo? A ona říkala, celý život měl, protože ho zná velice dobře, ex-manžel teda, jo, tak ona mi řekla, celý život měl v hlavě s odpuštěním sračky a jenom on hlavou proti zdi, tvrdohlavej prostě, jo, nic jiného, jo, prostě jenom on měl pravdu a najednou on dostal rakovinu, je to velice bolestivé a jak mu to najednou změnilo, ho to zastavilo, jo, a najednou on kouká a úplně hledá jiné hodnoty toho života, jo, a takže se zjemnil, zmírnil ve všem, jo. To samé další klientka, rakovina štítní žlázy a zase to bylo tím, že celý život, jo, to je zase přes tu komunikaci nebo přes to hrdlo, jo, takže to je takový to, ona teda jako zase byla sebeobětující, jo? Každý ho zachraňovala, jo? I přes tu komunikaci, jo? A najednou taky si uvědomila tu sebehodnotu, protože mi už přišla, dopadlo to dobře, všechno vyoperovali, takže už je čistá, jo? Prošla léčením a povídá mi, už vím, že jsem důležitá, já celý život jsem se obětovala. A zase jsme i u té sebehodnoty. A pak, když je Uran, planeta změn, součást evoluce obrovské změny, přišla do býka, tak vždy berme v potaz, že jakoby budeme tomu přikládat tu důležitost, že on to tam opravdu násobí. Jo? To je takový to zásah prostě ty vyšší vůle, vyšší moci, nebo že tam takhle všechno prostě násobí, jo, tak zastavit se, odpočívat, jo, hledat zájmy, to, co nás baví, jo, můžu se tam opravdu i otevírat schopnosti, ale můžou to být i schopnosti v oblasti i toho umění, proč ne, nebo celkově rok Merkura, tak lidi začínají přicházet chuť na psaní, tak začínají si psát, ať už deníčky, nebo začínají sepisovat nějaké příběhy, jo, prostě nějaké poznatky, jo, takže je to vlastně i o těch knihách, o tom psaní, jo, cokoliv to může přinášet, jo, ale i tímhletím. Tak, ale já bych ještě také pokročila dále. Tím jsem i chtěla říci, že teď jsme pod vládou Neptuna, to je to mimosmyslové vnímání, jak jsem říkala, ty sny a ty vize a ta intuice, všechno vize, všechno teď pracuje na plné obrátky, otevírá se to, ty věmy.
Další novoluní nastane až 5. dubna, takže vlastně ten, jo, to je až do příštího novoluní, takže to je ten Neptun, jo, tam bude také stále mít ten svůj úřad. A úplněk ve vahách přijde 21. března. Takže 20. března začíná v noci jarní rovnodennost, nový začátek, nový život, jaro. A 21. března vrcholí úplněk ve vahách. Vždy jarní úplněk se odehrává ve znamení vah. A vždy jarní úplněk je jeden z nejsilnějších. Je to silná očista a je právě hodně silný i na ty bylinky. Takže tady ty bylinky, prostě dělat si ty detoxy bylinky, anebo jak tady povídá Ávuška, že si udělá ten detox, prostě nějaký ty šťávičky, nebo tohleto, jo, ty šťávy, nebo cokoliv. Určitě je to příhodné, jo, to tělo se krásně pročistí, bude to i důležité na čištění krve, jo, tak zase třeba kopřiva je vhodná na čištění krve, a nebo když někdo bude chtít jíst třeba vlašské ořechy, dokonce i jsem znala jednoho vědátora, ty si i pěstovali strom, prostě měli na zahradě, který jim plodil ořechy a on vždycky povídal, že má uskladněné ořechy, že hodně právě konzumuje i na to jaro, že mu dávají obrovskou sílu, jo. Takže je to také úžasné, prostě, ale i veškeré v tady tom případě bylinky, ten detox je určitě na správném místě i na to čištění krve. A oni ty úplňky jsou takové velice silné právě, že potřebujeme si nabudit i takovou tu energii. Jo? Jo, takže slunce v Beranu, to je ten Mars, a jo, to je ta živočišná energie, a nový začátek a luna bude v těch vahách a to je to zharmonizování se, jo? To je hledání takové té rovnováhy životní, harmonie, jo? Spíše takové, jakoby ten láskyplný pohyb prostě, nebo je to ta tvořivost. A jak říká Ávuška, otevřít skříně, vyčistit šatníky, prostě vyvětrat všechno, peřiny, jo, všechno. Já zase jsem například zastáncem i toho, když je už něco staré, nebo já hlavně jakoby beru v úvahu třeba, když něco uschne. Jo, když něco uschne, je usušené, hlavně třeba květy. Někdo si schovává květy po několik let a vždycky říkám, je i potřeba tady toho se zbavit a doplnit to zase tím životem, těma živými květy. A tady ještě i doporučuju, jo, taky tam mám ty klienty, že třeba když se rozejdou partneři, a například partner, já budu mluvit, teda je klientka, partner se odstěhuje, tak a ona tam má stále jeho věci, měla v bytě a pořád říkala, mě je tak těžko a nedaří se mi nic a, jo, a pořád mám takový divoký sny a já ho pořád vidím a všechno. A nakonec to bylo tím, že tam měla stále jeho kartáček na zuby, nedokázala se od toho odpoutat. Jo. Takže i ten úplněk ve vahách, což jsou lásky, vztahy, jo, je fajn tam i dávat třeba růžové, červené svíčky, ale je to taková ta očista, jo, takzvaně zbavit se. Pakliže máte uzavřené rozchody, tak třeba i zbavit se toho všeho starého, co vás tou minulostí pojilo, jo, tím, že to třeba vyhodíte, jo, odevzdáte, odvezete někam, prostě dáte to pryč. To jsou i takové krásné rituály, ta energie se tam úžasně pročistí. Někdo se i tady ptal, jestli je i vhodné dělat i ten rituál i na to dnešní novoluní. Pakliže máte chuť, tak si klidně ten rituálek udělejte. Ale zase je potřeba mít pod kontrolou, jak jsem vám povídala. Já opravdu, jsou prostě určitý klienti, kteří skončili v tom blázinci,
protože byli tak vnímaví, nebo tam byla ta schizofrenie a vlastně už jako by se jim to tak ta psychika, ta zátěž rozjela, že si i tady tím vyhledali pomoc. Takže ty ryby jsou právě také velice intuitivní, jdou do té hlubiny, jo, a i s tím Merkurem, no to jsou jakoby ty, i ty okultní schopnosti, jo, ty vize, to vidění, tak zase vědět, co si můžete dovolit, jo, držet se i nohama při té zemi a nejlepší je dělat si třeba ty rituálky na to čištění nebo proléčování sami sebe nebo usebrání se sami do sebe a třeba zmapování si těch vlastních programů, co je třeba nevyřešeno, jo, kde je ještě nějaký ten blok, to třeba si to můžete zmapovat a takhle udělat, jo, ale chce to tak jakoby v pohodě prostě si to dělat, abyste třeba nedělali rituálky, někam jste úplně neulítli do jiných dimenzí a pak jste z toho nebyli vyděšeni, co tam vůbec vnímáte. Ona i ta luna v tom novoluní má velice, velice obrovský, velice silný vliv. Ona je vlastně oblečená do toho černého kabátu, do toho černého pláště. Při novoluní se většinou sbírají kořeny, byly, tak třeba kořeny bylinek, jo, všechno, co roste v zemi. Když je úplněk, tak zase sbíráme vše, co roste nad zemí, to jsou ty byliny, vždycky při novu a hlavně při jarním úplňku mají bylinky co největší sílu, takže když se vydáte na ty bylinky, tak super, super, anebo stačí někam do přírody čerpat si prostě energii z té přírody, z veškerenstva, i z té radosti, ale při tom novu to je takové to stišení se, jo, i ty ryby. Ryby, to je vlastně osamocenost, 12. astrologický dům, neboli poslední znamení zvěrokruhu, i když jsem řekla, novoluní se odehrává v těch stazích, a je to i takový jakoby usebrání se do toho ticha, do toho času prostě, jo. Nebo když budete mít potřebu být chviličku sami, klidně buďte sami, jo. To je takové to, budeme říkat, i takové to stišení se prostě. I v tom stišení se můžete dělat ten rituálek jenom tím, že budete odpočívat. I někdo si dělá rituálek těsně před usnutím, třeba v posteli, že leží. A jsou to taková ty dechová cvičení. A dokonce i jedna paní mi říkala, já si dělám rituál v posteli, když jdu spát, už jsem unavená, tak si dělám rituál, že hezky tak prodechuju, uvolňuju se, až upadnu do toho krásného spánku. Takže tady to bereme v ohledu taky. My ještě dneska máme zároveň i planetu Mars. V zemském znamení býka je Mars, takže Mars je vlastně teď ukotvený v té zemi. Takže nás v tady tom případě i ten Mars, planeta energie, v tom vesmíru vidíte tu rudou planetu, takže i ten Mars nás jakoby uzemňuje, ukotvuje vlastně v té hmotě, je také v bíku, jo, to je uvědomování si, co v životě chceme, jo, co si v životě přejeme, jo, to jsou ty hodnoty, jo, to je vlastně to naše, já my si uvědomujeme, co je teď pro nás důležité. On ten Mars tam stojí i v trigonu, takže má velice příjemný aspekt, takže je to takové to uzemění se, ukotvení i sami v sobě, i v těch přáních, i co si přejeme. A je to spojení třeba i s tou přírodou, nebo já budu říkat, i s tou hmotou, nebo řeknu, i přesto se držet nohama pevně na zemi. Jak tady i bylo nadnesené to téma i těch přísedlíků, já říkám přísedlíkům zbloudilé duše, tak právě vždy, když je novoluní v rybičkách, tak, anebo třeba i když je, i dejme tomu, i v tom štíru, jo, ale hodně hlavně v těch rybách, tak je to úžasné období právě odvádět ty duše do toho světla, jo, na to očistu, nebo jak vždy říká Ávuška, že tam jsou krásné ty meditace od pana Zelenky, určitě mi to říkají i klienti v poradně, že si vyhledávají,
ty meditace a poslouchají to a že je to hezky čistí. Jo, takže je vhodné období k tomu, abyste se čistili. Hele, i to odvádění duší je rituál. Rituál je považován, i když jenom zapálíte svíčku. Tak taky děláte úkony, tu rituálek. Jo? Takže je vhodné období teď si i ty čistit a odvádět ty přisedlíky, čili ty zboudilé dušičky, které tu nemají vůbec co dělat. A to jsou kolikrát i hromadné odvody, jo? Že oni se hodně srocují. Vy z vás, co máte ty vhledy nebo jste hodně napojení na ty duše, tak můžete zaznamenávat najednou, že oni se kolem vás rocují, že právě oni přichází proto, aby jim bylo pomoženo a aby byli odvedeni prostě už pryč, jo, aby šli do toho astrálu, čili do toho světla, že už tady nechtějí být, oni už tu vlastně nemají co dělat, potřebuje se tady očistit ta planeta, uvolnit. A ještě jsou to nejenom bytosti lidské, duše těch lidských bytostí, ale jsou to duše určitě i těch zvířat, jo, které tady zůstaly uvězněni a můžou taky jakoby v tom proudu, oni chodí za ten duhovej most, ale v tom proudu můžou taky zároveň i odejít. Jo? Takže jestli tam máte duši nějakého kocoura nebo pejska, jo? Že jste ještě nepropustili, je vám líto, tak můžete říct, že už se s ním loučíte a uvidíte, jak pošupají si za těmi kamarády, za ten duhový most. Jo. Protože s tím jsem se setkala, jak jsem dělala tady ten týden i výklady na dálku, tak jsem se i s tím setkala právě, že třeba umřeli zvířátka, jo, a je tam ta lítost, a že teda třeba i ty dušičky hezky propustit, a aby mohly odejít dál. Takže ta očista probíhá velice silně. Tak já zase předám slovo Anoušce. Super, super, určitě. Máme tady 21:36, pomaličku jdeme do finále. A já jsem k tomu právě chtěla říct ještě to, že v podstatě ta sebeláska, to je takový jako komplexní téma. A že málo kdo třeba ví, kde všude v tom všedním dnu můžeme tu sebelásku vlastně zvýšit sami pro sebe. Ale základem je skutečně energie. Moje životní energie, kam plyne, kam ji dávám a kde je odčerpávaná a kde ji naopak si můžu nabít. A to je fakt jako hodně důležitý si vnímat, kdy jsem najednou unavená a nevím proč a proč prostě se dějou takové ztráty energetického a že skutečně třeba i někam jdu nebo s někým se setkám nebo s někým telefonuju a prostě ten člověk mě třeba nabije a nebo mě ten člověk dobije. Jo, a je potřeba teda tyhle ty věci si hlídat a to samé je i třeba v tom jídle, jo, jakoby zkoumat vlastně, co mi dělá radost za jídlo, ale potom, jaký to má vliv třeba na to moje tělo. Jo? Jestli prostě mu to dá nějakou energii, mu to ubližuje. A vůbec takových drobných, v podstatě drobných krůčků k té sebelásce v každou vteřinu vlastně můžeme tu sebelásku volit. Jo? Jestli půjdu cestou sebelásky nebo destrukce. Jo? A já právě jsem kolem toho 20. dubna už naplánovala nový seminář, který se právě bude jmenovat Sebeláska podle čaker, kde budeme pracovat s jednotlivýma čakrama a na úrovni jakýhokoliv vlastně tématu toho energetického centra v našem těle můžeme si tu sebelásku dát na první, na druhý, na třetí čakře. Prostě třeba ta ženskost, dovolím si křehkost, dovolím si to svoje emoce a tak dále. A prostě půjdeme až nahoru a vlastně budeme i ty čakry, i energetický centra částečně prospívávat. Protože tohle mi přišlo jako úplně nový a lepší téma, než byly ty moje dosavadní semináře, protože, jak říkám, mít prostě sebelásku, to je v podstatě úplně všechno. No a v rámci tady tohoto semináře, který jsem domluvila, teda včera jsem se byla podívat na krásné místo, kde to bude, a bude to právě úplně v centru Prahy a bude to přímo u hlavního nádraží. Je tam taková nádherná starobylá budova,
ve vysokém patře je krásná místnost světla a hlavně tam je dobrý, že tam je ta dostupnost, jo? Že to je vlastně úplně perfektně dostupný a může přijít lidi i vlastně, můžou přijet i lidi vlakem a přímo u nádraží vlastně naproti je tady tohleto místo. A jinak to si myslím, že bude hodně jako vlastně transformační v tom smyslu, že člověk fakt na sobě udělá hodně práce, ale zároveň to bude zábavný. Nebudeme se nořit do temnoty našich minulostí, ale budeme skutečně rovnou už pracovat a zvědomovat si, kam můžu jít. Jako spíš to bude takový, že nás to povede opravdu dopředu. Jo, takže já věřím tomu, že tenhle ten koncept, který mi přišel, je lepší než to, co jsem dělala doteďka a zároveň to bude i pro větší skupinu, takže budeme schopni si navzájem i třeba dát další a další příklady toho, co můžeme zlepšit v tom našem životě a tady s tímhletím programem by jsem chtěla jet i do míst, třeba do Plzně, do Brna a tak dále, kde bych ráda udělala přednášku, kde bychom i tam společně mohli si zvýšit tu sebelásku, protože ono už to nemusí být o tom furt se vracet do té minulosti, ale spíš o tom udělat si, navibrovat. Tou frekvencí toho hlasu si to svoje tělo saturovat a ukotvit si tam prostě tady tyhle ty věci. Například, už jsem to v nějakém vysílání říkala, třeba to, že začnu nosit oblečení, který mě neškrtí a můžu v něm dejchat a nebudu chodit přehnaně vlastně třeba polonahá sexy, protože se potřebuju podbízet mužům, ale spíš tak, abych se cítila já dobře a příjemně. A další věc je třeba, že sebeláska je i v tom, že se teple obleču, když je venku zima. A nebudu dělat sexy ženu prostě v krajkových podvazcích pomalu v minisukni, aby mě táhlo prostě na záda. Ale teple se oblíknu a bude mi příjemně. Třeba i to je sebeláska. A nebo si vezmu ještě jeden polštářek, abych se mi hezky sedělo, když ta možnost je. A prostě mít se rád na úrovni všedního dne, to je z mýho pohledu jako hodně zásadní v tuhletu chvíli. A bude to i důležitý pro ten takzvaný event, protože stav našeho fyzického těla, láska k sobě a držení si své energie bude rozhodné pro to, kdo vlastně bude pokračovat dál v pohodě a kdo vlastně tu spirituální tsunami třeba může nějakým způsobem zdravotně jakoby potom, nechci říct odnést, ale prostě, že potom zdravotně bude třeba haprovat. Protože ten stav toho fyzického těla bude docela zásadní. Tak můžeme jít do nějakého toho posledního kola toho povídání o tom dnešním novoluní, tedy v rybách. Proč se tomu vlastně říká okultní? Okultní se tomu říká právě, že je to spojení s tím mystičným, jo? Že je to spojení s tajemným, s minulostí, vysloveně s tím mystičným. Jo? Vlastně ty rybičky jsou takovou tou bránou, která nás spojuje nejenom s minulostí, ale i s tou přítomností. Jo? Vlastně my těm rybám říkáme, že je to prenatální vývoj. Jo? Co si, to je ten prenatální vývoj až od toho zrození. Jo? Když přicházíme na ten svět, když jsme ještě v lůně matky, a pak přicházíme na ten svět a co si ta duše všechno pamatuje, i když přijdeme na svět, tak pak zapomeneme a učíme se znovu. Ale to je vlastně jakoby ten okultismus. Jo? Je to vlastně i objevování i těch našich schopností, které my jsme měli třeba v té minulosti. Jo, ale je to takový pojem. Okultismus, jo, zajímají. Jo, oni jsou takový mystické, tajemné, prostě, jo, takové, já bych řekla, takové čarovné, že jsou, jo, na tyhle věci, prostě, jo. To je takové, jako, že právě ty lidi se usebírají do sebe, jo. Ryby vlastně zobrazují svým způsobem i určitou osamocenost nebo potřebu být chviličku sám, prostě odpočinout si, být i
se svými myšlenkami. Právě těm rybám právě náleží i ten Neptun a Neptun to je to hledání té fáze, toho života. Já jsem či nejsem, jo. Protože Neptun je vlastně taková iluze, jo. Je to právě iluziorní planeta. On je takový pohádkář. On vlastně má jako planeta Bůh moří, vládce potoků, řek prostě, jo, že to vládce vodního živlu, jo, takže on jednak přináší silnou očistu, ale zároveň on je takový snivý, to je ta zasněnost, proto teďko my máme takovou tu snivost, ty sny, takové to zamyšlení prostě, jo, takže jo, ale je to všechno spojování, i s tím okultismem a s těmi schopnosti i třeba z té dávné minulosti, co jsme všechno znali, čím jsme byli, co jsme všechno uměli. Neptun je v jednom znamení 14 let se zdržuje. Jo, takže ale do ryb, on je tady v domicilu, on i do těch ryb patří. A vždy, když je ta planeta v tom znamení, kam náleží, tak pochopitelně ten její vliv je tam tím pádem mnohonásobně silnější i při těch aspektech, jako je třeba ten úplněk novolní, anebo i když je první čtvrt měsíce, poslední čtvrt měsíce, tak i v tady těch aspektech tam má hodně silný význam. Dokonce ty ryby jsou teda znamení toho souznění té minulosti, minulých životů, jo, ve směru minulosti, co si sem sebou přinášíme. Jsou to i určité životní zkoušky. A když jsme na konci svého života, když už ten život končí, jako život, myslím, život v tom hmotném těle, když ta duše odchází z toho těla, opouští, protože život jinak nekončí, tak jenom to končí tady v tom těle, tak ta duše vlastně třeba se i zastaví, třeba se ohlídne a řekne, aha, tak tohle jsem všechno prožila, tohle jsem zpracovala, jo, zanechá za sebou i tady v tom pozemském životě určitý otisk. Něco tu zanechá po sobě, ta duše. Jo, jenom ta duše. Jo. Takže ta duše se jakoby dívá, co si prožila, co si stačila prožít. A vždy bylo případně, co si ponese i do života dalšího. Jo. Tím ještě, že ta karma se dostala na ty hlavní osy, kozoroh, rak, jo, takže tím vlastně začala ta etapa toho završování jakoby těch konečných fází, toho procházení těch konečných fází toho života, jo, jakoby té etapy života, pardon, toho života, jo, že končí ta etapa života tady tom směru, jo, a novolení v rybách je směrem ukončení. Ukončení si i my sami, co si můžeme ukončit, i my sami v tom životě, s čím se můžeme rozloučit. Jo, ale ty rybičky právě, že jsou vnímavé, intuitivní, silně, i s tou lunou, jo, tak ono, to je takový obrat okultní schopnosti. Opět lidi, kteří se narodí s Merkurem v rybách, mají v horoskopu Merkura v rybách, tak opravdu mají ty předtuchy, vize, vidí prostě duše, duchy prostě, vidí takové ty nadpozemské bytosti. Někdo to přijímá jako součást života, prostě, že takhle to je, že má otevřený ten šestý smysl, hodně vyvinutý, a někdo má z toho obrovský strach a říká, já prostě tady to nemůžu unést, jo, prostě nedokáže se s tím vypořádat, jo, takže je to tímhletím, no, ale určitě je to takový očistný program. Ono vlastně teď končí ty karmické programy, nebo to neznamená, že končí u všech, jo, ale je tam obrovská příležitost si teď ukončit ty jedny programy, ty nevyhovující programy v tady tom směru, jo, abychom si nastartovali zase nějaké nové. Já tam mám i v té poradně, že třeba mi říkají klienti,
že doposud byli s přáteli nebo s těmi spolupracovníky, s kterými jeli na jedné vibrační vlně a najednou zjišťují, že už se necítí úplně dobře a že potřebují změnit práci. Jo. Teď jsou velice časté změny práce, anebo že se potřebují s těma lidma rozejít. Jo. Ty programy už jsou nevyhovující, tak si ukončují i takové ty programy. Prostě, jo. Předali jsme si, co jsme si předali, a nastavují si jiný životní cyklus, jiný životní program. A ty rybičky to umocňují s tím novoluním. Novoluní, nový začátek, nov, znamená nový měsíc, nový začátek. Jo. Proto i říkáme, že vždy, když je novoluní v určitém znamení a my se díváme, kdo je vládcem toho znamení, jako Neptun je vládcem ryb, jo, a ryby jsou posledním znamením z jirokruhu, jakoby něco se zakončuje, tak zase ten Neptun nás provází, je vládcem až do příštího novoluní, které nastává za měsíc, které bude 5. dubna, bude další novoluní, jo, takže ten Neptun je vládcem toho, do toho dalšího novoluní. Jo, po celý měsíc můžeme vnímat toho Neptuna. Jo, tak a zase, když ten Neptun je planeta vizí a intuice a vhledu a práce určitě, jo, práce sami se sebou, na sobě prostě, jo, to čištění prostě, jo, tak tady ty věci v té době je tam vidět hodně ty silné aspekty, jo, že to je hodně silný vliv teď, jo, že to je ještě to následné, jak jsem říkala, že si myslím, že to bude až do toho začátku dubna, do toho dubna, takže vlastně ty, jo, ty aspekty jsou velice silné teď na to pročišťování a uvědomování si, ať i těch schopností máme všichni se s nima rodíme, jakéhokoliv charakteru ty schopnosti, jo, tak uvědomování si té vlastní identity, jo, té vlastní identity, co si prostě uvědomím v tady tom. Pluto je vlastně za transformace, záměr duše a Jupiter jako taková planeta, která je ve Střelci a ve Střelci je v domicilu a bude tam až do prosince letošního roku, tak Jupiter vlastně je hledáním pravdy a víry. Jo? To je víra, pravda prostě. Jo? Takže i ten Jupiter nám tam umocňuje teďkon veškeré to planetární dění, které se děje takhle silně. Těším se na úplněk, pochopitelně na novoluní. Já ty planetární energie, ty konstelace, prostě jako je úplněk novoluní, ale i první nebo poslední čtvrť, tak mám velice ráda. Takže se těším i na ten úplněk, i v těch vahách. Protože si myslím, že kdo se třeba aspoň trošičku na ty věci dokáže připravit si věci, anebo třeba i připravit si ty bylinky, tak kdo je připraven, tak není potom překvapen, tak je to také pěkné. Takže se i těším na ty následující, ty novoluní, které nám budou přicházet. Určitě ano. Je mi velkou ctí teda, že mohu tady vysílat na příznacích transformace, jelikož já to cítím tím srdcem, že to poděkování dávám stále i Árušce. Tak děkuju za to, že jsem hostem na úžasných příznacích transformace. Miluju Ávu, miluju příznaky transformace, řeknu to spontánně, bez ohledu, jak to cítím. A jestli bude dovoleno i od Áušky, tak s láskou velice ráda vás opět pozvu na další vysílání o úplňku, kdy můžeme zase rozebrat následující energie, co přinesou i kolem toho úplňku a co nám vlastně i přinese ten nový začátek, tou jarní rovnodenností, jelikož jaké bude to kompletní, jakoby podrobně to planetární postavení, protože i je vždy důležité se dívat
při těchto fázích, které jsou, nebo když začne jarní rovnodennost, když začne letní slunovrat, podzimní rovnodennost a zimní slunovrat, tak je i velmi přínosné se dívat, v jakém čase, který den, v jakém čase to začíná a právě kde i je postavená ta osa. Ascendent, descendent, ICMC, jo? Protože to jsou takové důležité body. A co tam zrovna stojí, jo? Jaké tam ty planetární energie probíhají a i jak bude stát ten Jupiter. Jo? Je také velice zajímavé i pro vás, kteří se zajímáte o ty planety, když se budete dívat do svých horoskopů, anebo třeba do toho horoskopu aktuálního dění, tak je i velmi příhodné se podívat, jaká stojí planeta na tom ascendentu, anebo blízko toho ascendentu. Jo? Protože v tom okamžiku je to dominantní planeta a v tom okamžiku planeta má velice silný vliv také. Jo? Hodně znamená. Nový začátek a zase ta planeta tam ukazuje, směřuje, něco ukazuje určitou cestu a jenom na nás je, jestli to dokážeme využít a nebo jestli řekneme, že nechceme. Jo? Na každým z nás je, jestli dokáže na sobě makat, dokáže využít i postavení planet, toho planetárního vlivu a půjde tomu naproti. A nebo jestli někdo bude lenoch, nebo bude mít strach, když se na to vykašle, jo. Tak to už vždycky jenom záleží na každém jednotlivém člověku, jaký zaujme k tomu postoj. Ale i tyto dominantní planety hrají velkou roli, jo. Protože mě to úžasně baví a hodně mě to zajímá. A opravdu i z těch výkladů a z těch horoskopů, když řeknu, hele, takhle a takhle ta charakteristika, tady je ta dominantní planeta, tak opravdu ty lidi se v tom, ty to tak prožívají, prosiťují, oni se v tom opravdu neskutečně nachází, jo. Takže to taky tam má svůj význam. Takže tímhletím je mi ctí a i se těším na ten následující úplněk. Tak super, jako my se taky těšíme. A mě ti tak k tomu napadlo, jestli by neškodilo toho 21. března udělat to, že by bylo více zase tak, jak jsme to dělávali, že na tu rovnodennost nebo na takovýhle tyhle ty silnější prostě planetární vlivy, že by jsme zase udělali vysílání, kde by byly třeba tři hosté. A že jo, astrolog, numerolog, nějaký člověk, který cítí energie a myslím si, že by to mohlo být dobrý. Já zkusím naťuknout lidi, kteří si myslím, že by měli co říct, aby jsme udělali jako větší show na toho 21. března. Já jsem sice na toho 21. března dostala nějaký pozvánky na různé akce a takhle, ale ono je toho tolik, že prostě si myslím, že já bych byla asi na roztrhání, takže spíš asi uděláme to vysílání, který bude zajímavý. Takže protože si myslím, že se láme ten rok prostě toho 21. března a je dobrý skutečně to nacítit a třeba i trochu jít jako s tou přírodou, jo, s těma tradicema a trošku osvětlit třeba i to oslavu toho provoda, se to myslím jmenuje jako slovansky, neboli rovnodennost a trošku se nacítit i na tu přírodu. Takže možná nějakou kněžku bych zorganizovala, která zase naciťuje tu planetu, což si myslím, že by mohlo být zajímavý. Takže já ti velice děkuji za skvělý povídání, myslím, že dneska to bylo šťavnatý, dařilo se mi i nacházet moc pěkný obrázky, takže super. A uvidíme se určitě, ať tak či tak při dalším vysílání, tedy při tom úplňku ve vahách jarním. A tedy nech se ti daří a nech máš dostatek síly v poradně zvládat teda ty silný výkyvy těch emocí a energií od těch klientů. Takže máš možnost se ještě rozloučit s diváky. Děkuju, Ávuško, a moc děkuju a děkuju všem, kteří jste nás sledovali. A mějte se úžasně, mějte se láskyplně. Podporujte si své vlastní sebehodnoty. Já vám přeji hodně štěstí, hodně lásky a ať se vám daří pa a krásnou, dobrou dnešní noc. Hezky se vyspinkejte do zítřejšího rána. Ahoj, s láskou vaše Jitka.
Ahoj, děkujeme. A já bych tomu ještě doplnila, přátelé, vlastně je to restart, to novoluní, takže zítra vlastně vykračujeme takový nový cyklus, takže si užijte tu energii vlastně toho novoluní k tomu, abyste udělali krok k něčemu třeba novému. Takže dobrou noc, Jitko, skrývám tě v tuto chvíli z vysílání a ještě jednou děkuji za všechny skvělé věci, které jsi nám tady řekla. A ráda bych tedy, přátelé, vám ukázala, jaké připravujeme přenosy, protože na YouTube, aby jsme se podívali, koho tam máme. A zítra tady k nám do studia přijde Simona Lásková a bude povídat vlastně na téma aktuálních energií a vědomí duše ženy. Tam si myslím, že to bude opravdu extrémně zajímavý a sledovaný vysílání, protože Simona má spoustu informací, některý nesmí zveřejňovat, ale já nevím, který, ale prostě má informací opravdu hodně i co se týče toho, co se bude dít dále. Takže jako Simona to bude zítra mazec. Na to se moc těším a potom si budeme povídat s Jirkou Lexou o příchodu Mesiáše v úvozovkách, neboli, že tedy lidé čekají na spasitele, ale přitom spasitelem svého života jsou oni sami a bude vlastně povídat o těch příkladech z praxe, takže těšte se 8. března na Jirku Lexu a potom vámi oblíbený Míra Schmidt bude odpovídat na vaše otázky v pořadu Vlákna stvoření 11. Takže těšte se na vesmírné zákony v podání Jaromíra Schmidta a můžete si připravit i nějaké otázky. Pak tady budou nějaké numerologické vysílání Ondry, co o nás říká den narození a podobně. A pozitivní zprávy, což jsou skvělý, to je skvělý pořad na pozitivní naladění, co se vlastně tady v tomhle světě děje zase pěknýho, pozitivního. No a potom ty přenosy, které jsem dneska přidala, samozřejmě Míra Zelenka 14. března, Soňa Pavlincová, což je slovanská kněžka, která žije na Pálavě a bude nám povídat o žítkovských bohyních a o magii Pálavy 16. března. Tady mezi tím ještě budou nějaké další vysílání, ale to si musí udělat Ondra, to jsou zase nějaké jeho koně, tak to jsme ještě neudělali, myslím, že tam bude Jarda Greenwald zase. A potom peckovej pořad 19. března přijde k nám zase Hana Sarblochová, skvělá osvícená historička a bude nám povídat o Karlštejnu a o tajemství Karla IV. A také o grálské krvi, neboli krvi svatého grálu. Jako věřím tomu, že tohle bude zase pecka a hodně se toho dozvíme. A tady potom jsou tedy vysílání, které jsme přesunuli, protože já jsem byla opravdu už velice unavená a indisponovaná teďka pondělí, úterý, já už jsem nebyla schopná vysílat, takže jsme to přesunuli a někam to potom umístíme, ty vysíláníčka. No a potom tady koukám, přijde taky italská vědma Samapat Toši, která nám bude povídat o astrokonstelacích, jak se dají dělat konstelace vašich planet ve vašem nativním horoskopu. A to bude mazec, to jsem teda zvědavá, jak se toto dá dělat. A 20. března právě přijde zase Lucie Švecová, která se zabývá takzvaným theta healingem, což je taková technika, která vám ledacos dokáže vyčistit, když se ponoříte do hladiny theta. Což jako bych řekla, že bude zajímavé. A právě teďka jsem chtěla říct něco hodně důležitého. Někdo se tady ptal, kdy bude zase Helena Heclová a ta bude 27. března. Takže se můžete těšit na Helenu Heclovou 27. března a 29. března bude Františka Janečková pokračování psychosomatických důvodů rakoviny. Takže se máte na co těšit. A chtěla jsem říct důležitou věc a toto, že 23. března bude takové nové vysílání s Soňou Sofy, které nahradí každoměsíční horoskopy, které jsme vlastně dělali pro každé jednotlivé znamení zvlášť. A rozhodli jsme se v rámci lásky k sobě, že už tyto horoskopy dělat nebudeme, protože je to velice časově náročné. Kdo třeba to sleduje, tady tyhle ty horoskopy a podívá se na časy, kdy byly zveřejňovány, tak je tam třeba ve 3 ráno a podobně. Kdy já jsem tedy, aby jsme stihli do konce měsíce mít hotový horoskopy, tak jsem třeba ve 3 ráno se tady probudila a prostě koukala jsem, jestli už se to vyexportovalo, abych to zveřejňovala. Prostě blbost, sebedestrukce totální.
Takže budeme to dělat teďka tak, že bude jednou měsíčně to vysílání. Bude to tříhodinový vysílání, kde vlastně každému tomu jednotlivému znamení Soňa nadělí to, co bylo v těch horoskopech vlastně předtím, ten výklad karet plus nějaká transformační karta a každý tedy si to potom vyhledá v tom jednom vysílání, protože už není to možný dělat tímto způsobem, protože fakt jako ta časová náročnost je obrovská a zároveň budu i vlastně bohužel muset dělat míň těch videí na ten YouTube, protože to prostě nejsem schopná jako zvládnout a ta energie moje není nevyčerpatelná a nedá se prostě toho dělat tolik jako doteďka. Ale to neznamená, že nebudeme na festivalech. Chci říct tedy, že budeme na festivalech, na jarních festivalech budeme a budeme na festivalu tedy alchymistické Litoměřice, který bude kolem 18. května v Litoměřicí. Tam budeme teda plnohodnotně přítomni. Potom budeme za týden potom je Ezotera, kde budeme také plnohodnotně přítomni a budeme tam mít transformační zónu, kde bude vystupovat mnoho z lidí, kteří s námi vysílají. Bude tam Míra Zelenka, Jarda Greenwald, Krištof Koucký, dokonce jeho manželka Dita Koucká, kterou jsem přemluvila, aby udělala takovou malinkou vlastně taneční dílnu pracovní, aby ukázala ženám, jak tančit nebo pracovat se svojí pánví, aby docházelo k léčení pánve. Takže Dita bude mít takovýhle krásný vystoupení na Ezoteře a bude tam také Soňa Sofy a bude tam taky Helena Heclová a bude to opravdu velký program na té Ezoteře v té transformační zóně. Ale kdo tam už byl, tak už to nebude v té malinké místnosti dole, ale bude to nahoře v nejhezčí a v nejlepší a v největší místnosti, kterou ten prostor nabízí nahoře, kde jsou nádherný okna a světlo a bude to fajn v takzvaném Ačku, což je super, bude to krásný. Takže se těšte a potom budeme tedy na festivalu v Pasohlávkách neboli na Pálavě, což je, myslím, kolem 10. června a tam budeme tedy také přítomni a potom budeme přítomni také na Miluj svůj život v Plzni, který bude začátkem července. A chci říct, že tady tenhle ten festival Miluj svůj život v Plzni má nové místo, kde to bude. Bude se to konat na novém místě, takže se těšte. Já ještě nevím, na jaký malé produkce festivalu mi řekla, že bude nové místo ke konání tady tohoto festivalu. Takže těšte se zase na něco nového. Jupiter ve Střelci, ten prostě přeje stěhování a přemístování a tak dále, což je tady letošní rok, takže se těšte. No a přátelé, kdyby někdo třeba chtěl se podívat ještě na tu naší vycházku, romantickou exkurzi po Praze, ještě 13.3., tak může se přihlásit, tedy už máme stop stav pro ženy, protože už se tam přihlásili hodně, já to tady někde mám, nemám, a to je jedno, ale máme tedy ještě místo pro několik vědomých mužů, takže kdyby někdo chtěl přijít, tak toho 13.3., což je příští týden, myslím, že ve středu, tak může přijít tedy ještě muži, který ještě nám jich pár chybí, ale opravdu pár. Není to tak, že tam bude 20 ženských a jeden chlap, to určitě ne, na to jsme dbali, aby to takhle nebylo, ale je to tedy tak, aby to bylo aspoň trošku vyrovnaný, ty polarity, takže to tam, aby ještě se dohlásilo pár vědomých mužů, takže tady vidíte tu skvělou procházku, cena je 220 korun, aby tam byly ty dvě dvojky a vlastně budeme procházet po Malé straně a Honza Kroča bude povídat o té Malé straně a o Petřínu a bude ukazovat ty místa, kde je energie na léčení srdeční čakry a já vlastně na těch místech zaspívám ten vibrační zpěv a budeme si tak i dohromady zpívat a budeme se navzájem léčit. No a při té příležitosti samozřejmě ti lidé se seznámí, uděláme si takový kruh, kde každý řekne tedy svoje jméno a třeba jako co dělá nebo tak, ale jenom citlivě velmi, nebude to žádné razantní seznamování a podobně, jenom se tak lidi prostě hezky oťukají a potom se půjde večer teda do hospůdky. Sraz je 18 hodin na stanici metra Malostranská a pokud teda ještě některý třeba z pánů by se chtěl zúčastnit tady tohodle podniku, tak tady se registrujte a my vám potom pošleme taky e-mail
s dalšíma informacemi a jinak tedy vlastně místo, tedy to vstupné se bude vybírat až na místě. Ale já jsem chtěla říct to, že úplně stejná akce pro obrovský zájem se bude konat 2.4., takže další dámy, které by se chtěly seznámit a ještě nejsou přihlášený tedy na tom prvním turnusu, tak můžou přijít i na tuhle akci, která bude vesměs stejná, ale půjde se zase trošku jiný okruh. Půjde se vlastně z Kinského náměstí rovnou na Petřín a půjde se trošku jinak. Takže ten, kdo bude na první akci a bude se mu to líbit, tak se může přihlásit i na tu akci a bude to tam zase trošku jiný. Takže máte šanci se podívat a poslechnout si ještě zase trošku něco jiného. A je to takový malý srazík lidí, který by se chtěli seznámit a je to i tak trošku sraz malinký příznaku transformace zase toho 2.4. pak večer, potom po 8. hodině, až skončíme tu akci, tak půjdeme zase někam do hospůdky si pokecat, kde se právě ty lidé můžou také už potom seznámit. Takže 2.4. a všechno naleznete na našich webových stránkách v menu Naše semináře a přednášky, takže tam můžete se přihlásit a zase to vstupné je teda 200 korun, 220 korun, aby byly nějaké ty náklady tedy zabezpečeny. A potom je tady ještě jedna super akce a ta je tedy teď v sobotu a tam mi tedy vypadla jedna žena, která se přihlásila a pak se zase odhlásila. Takže kdyby někdo chtěl přijít na můj seminář Rozespívej svoji duši, který bude velice příjemný tady v našem centru Příznaky transformace Mnichovice u Prahy, tak je tam ještě jedno volné místo a byla bych moc ráda, kdybyste dorazili, budeme si zpívat. Jsou to tady samé ženy, většinou jako hlásej se mi na to ženy, i když je možný, aby se přihlásil i muž a můžete tedy přijít a napište mi, kdo by chtěl. Bude to velice příjemný, ale bude to poslední turnus, který bude tady u nás v Mnichovicích a potom už se to bude konat tedy v Praze, abychom i my chránili vlastně svoje energie a čistotu toho prostoru, aby jsme vlastně tady měli jenom to studio a ty terapeutické věci, aby se více odehrávaly tedy už někde jinde. Ale tohle to bude skvělý seminář, moc příjemný seminář. Je to vlastně, je to o zpěvu a je to o odblokování páté čakry. Je tam i nějaká léčebná meditace a nemusí se rozhodně bát někdo, kdo neumí zpívat nebo si myslí, že neumí zpívat, protože skutečně to není o tom, že byste museli být nějaký zpěvák, ale je to pro radost, je to pro rozespívání, takže klidně můžete. Kdo by chtěl, byla bych opravdu velice ráda, kdybyste dorazili tady na tenhle ten seminář, protože je mi líto, že ta žena se tady odhlásila, protože je opravdu mnohem příjemnější, když je ten stůl plný, než aby tady jedno to místečko bylo volné. Takže klidně napište a je to tedy od nějakých 10 hodin do 5 a mezi tím se jde ještě na oběd a je to takový na pohodu, že si můžeme hezky popovídat a zároveň si i popracovat na těch čakrách. Takže napište mi, kdo by chtěl, na info@příznakytransformace, jinak tedy ta cena za ten celodenní seminář je 1111 korun a když by se někdo rozhodl, že přijde, tak potom už by asi nemělo cenu to platit přes účet, když už je středa večer, takže by rovnou přišel a potom by tedy asi to uhradil na místě, že by to tady bylo asi jako nějak administrativně jednodušší. Takže to je taková nabídka tady toho, co v tuhle chvíli budeme dělat a potom Ondra tedy 18. dubna bude mít přednášku, bude to taková pracovní dílna, kde vlastně bude učit základy práce s kyvadlem. A bude to také v té Opletalově ulici naproti hlavnímu nádraží a bude to večerní akce od 18 do 20. Na to ještě tady uděláme nějaký plakátky a dáme tu událost na Facebook, protože tam tedy se hodně lidí hlásilo a mělo o to hodně zájem a Ondra tedy ukáže vlastně základy, jak pracovat, jak se očišťovat a jak s tím kyvadlem v rámci těch tabulek vlastně si vykejvat nějaký věci a bude to tedy 3hodinový takový seminář, aby se lidi naučili, jak třeba pracovat a taky jak třeba odblokovat i sami sebe. A takovej vlastně základní kurz, takže kdo by potom chtěl, tak může taky potom si vyhledat ty informace. Ještě teda to nemáme úplně na webovkách, protože Ondra teďka dává dohromady přesně popis toho programu, protože se to rozhodlo dneska v poledne vlastně, že to bude
jsme se byli včera podívat na to místo v té Opletalce a zjistili jsme, že je to tam fajn a hlavně kvůli té dopravní dostupnosti, aby každý tam mohl přijet, třeba i mimo pražský, protože vím, že třeba do těch Mnichovic se těm lidem úplně nechtělo a možná i z hlediska těch energií je lepší, aby to bylo někde, kde je dům, kde se nebydlí, ale kde je dům právě zdravý. Je to tedy v centru, které otvírá 1.4. a bude to centrum dům zdraví, vlastně, kde bude spousta různých lidí, kteří budou různýma metodama vlastně působit léčivě na ty klienty nebo na lidi, co tam budou chodit a bude tam spousta různých věcí, takže v té Opletalce to bude velká oáza vlastně léčebná, takže super. No a já se ještě podívám tady na nějaké vaše reakce, jenom lehce. Tady někdo píše, ano, slyšela jsem, že přísedlíci se lepí na lidi, co umí odvádět, jen ne všichni jsou si toho už vědomi. Ano, to určitě. A tak, super, tady někdo píše, že žertěnka je super, těnku jsem si naladila právě tady k tomuhle tomu tričku. Tak, tady někdo píše, že je hodna, že nám poslala nějaký peníze, takže děkujeme, opravdu velice děkujeme za to, že nás podporujete. Protože teďka budou vlastně jarní festivaly a tam bychom chtěli vlastně propagovat ty příznaky transformace s naším stanem a tak dále. A s tím je spojený i to, že se platí ubytování, že se bude platit nějaká hosteska, která bude rozdávat ty letáky a takhle. A je to náročný finančně, takže budeme moc rádi, když se nám podaří nakumulovat nějaké peníze, aby jsme mohli tedy tam nějak účinně reprezentovat, aby jsme mohli vytisknout letáky a samolepky, aby jsme mohli rozdávat našim divákům balonky a prostě usmívat se, aby jsme tam měli nějakou hostesku, hostesáka, který tam budou s tím pomáhat, to samé v těch pasohlávkách i na té ezoteře. Takže děkujeme předem za jakékoliv dary. Opravdu je to důležitý, protože tenhle ten projekt je o tom, že není to pro každého samozřejmě a není to komerční a není to celorepublikový, že by každýho to zajímalo, takže pokud se to má udržet v té kvalitě a pokud my tedy nemáme padnout na vyčerpání, tak je potřeba vlastně podpořit ten projekt, protože jsem si uvědomila, že my těma vysíláníma extrémně pomáháme lidem, kteří si zvědomují věci a dostávají se z těch věcí. Vlastně spousta lidí nám napsalo, že jim zachraňujeme život, ale vlastně pro nás tam není z toho benefit jenom když si vezmeme ty misky vach těch energií, že my se hodně vydáváme pro dobro ostatních, ale vlastně nemáme z toho ten užitek pro naší regeneraci. Takže děkujeme za každou korunu, kterou nám posíláte. Skutečně je to potřeba, aby ten projekt mohl šlapat dál a mohl fungovat. A taky samozřejmě budeme rádi, když navštívíte nějaký ty naše semináře, čímž podpoříte nás osobně, aby jsme mohli dál fungovat. Takže ještě jednou děkuji, že jste se dodívali až sem. Budeme rádi, když budete sdílet, když budete lajkovat, když nás podpoříte i třeba tím, že pošlete nějaké naše vysílání jiným lidem, protože tady je to tak, že si myslím, že tohleto téma je trošku jako upozaďovaný na tom YouTube, protože to není jako něco, co by Matrixu se úplně líbilo, protože na rovinu, když se lidi probudějí, tak nebudou kupovat ty kraviny třeba, nebudou už prostě žít tím komerčním životem, nebudou sledovat televizi a ty hovadiny různý a to není úplně v zájmu třeba takovejhle služeb, jako je Facebook nebo YouTube. Takže je to spíš na lidech, kteří chtějí podpořit ten projekt a držet při sobě, protože tyhle ty Matrixové služby nejsou úplně jako nějak extrémně pozitivně nakloněný. Protože kdyby byly, tak už máme dávno 100 tisíce odběratelů, ale pořád se držíme na těch 23 tisících a je to, myslím si, málo na to, kolik produkujeme těch videí, že by nás mohl ten YouTube možná servírovat víc. A to je možná taky třeba pro vás téma, že byste mohli naservírovat třeba i vy nějaký YouTube videa třeba na Facebooku nebo e-mailem kamarádům. Takže krásnou dobrou noc, užijte si přechod Urana do Býka a užijte si tady tenhle ten introspektivní
okultní, duchovní, vyloženě duševní nov v rybách. A nech vás provází síla k tomu, abyste udělali patřičné změny třeba i ve svých financích nebo v hodnotových systémech v rámci tedy toho Urana v bíku, abyste z toho měli profit a vaše energie byla zaměřená pouze na to, co má smysl a co má svoji hodnotu.